přednášky budou vaše odpovědi a otázky, na vaše otázky odpovědi. Já jsem si pak přinesl teda takový měřič času, jsou takový starý přesýpací hodiny a každý, kdo se bude tázat, tak většinou dáme prostor jednou a pak, když by nebyly další, tak po druhé. A ten dotaz by neměl trvat jedno přesýpání. Takže, docentko, ty rovno máš slovo. Tak, dobrý den. Dobrý večer, já díky Františkovi za pozvání sem do Třebíče. Já jsem přijala, jaký Franta naznačoval nejenom s tou knížkou, jak jsme se stali kolonií, ale hlavně s tím tématem. Tentokrát se týká tedy velmi České republiky a já musím pozitivně kvitovat, že má oblast, protože skutečně koluju velmi intenzivně po republice. Když si vezmu jenom asi posledních nějakých 14 dní, tak to bylo Prostějov, Jihlava, Most, Strakonice a teď vy. Takže jako poznávám velmi široce, co republika docela oslovuje. Tak, já jsem nejdřív napsala takový kratší článek, který se jmenoval Proč jsme se stali kolonií a následně mě oslovil pan nakladatel Rybka, jestli bych to nechtěla rozpracovat do knížky. Mně to přišlo jako docela dobrý nápad a pan nakladatel myslím, že je takový už taky rád a hlavně je dobře, že to téma začíná skutečně. Skutečně prorážet, protože máme už co zhodnocovat, je to 300 letí, je to 25 let, to je dlouhá doba a už skutečně je možnost se na to podívat. Funguje to? Ne. Ne, to je to vždycky šípečku, jo? Já jsem se v té své knížce zaměřila tady na těch posledních zhruba 25 let. Samozřejmě se věnuji i té otázce transformace. To znamená to, jakým způsobem se ta, řekněme, centrálně plánovaná ekonomika transformovala takzvaně tržní, respektive kapitalistickou. Já tady nebudu úplně rozebírat detaily, to máte knížce podrobněji, ale... Já ti vždycky mám obecně jde o to. Ty faktory, které jsou důležité u té transformace, je samozřejmě, kdy ta transformace probíhá. Načasování. U nás to načasování bylo klíčové v tom, že vlastně to byl začátek 90. let. To znamená, už ten proces globalizace byl v plném proudu. Už jsme se začlenovali do světa, znovu začlenovali do světa, který byl do značné míry mocensky rozdělen. Tohle stojí ve velkém kontrastu třeba vůči Číně, protože ta ještě chytila začátek globalizace, konec 70. let, to je trošku odlišná pozice. Samozřejmě důležitý byl ten proces, to znamená, jak to probíhalo, k tomu se dostanu, a ty vnější podmínky, ty jsem naznačila. To znamená, už to byl globalizovaný svět, ve kterém dominantní roli hrály nadnárodní korporace. Ale tenhle ten fakt v té transformaci nebyl příliš zohledněn. Já tam pokud se v té mojí knižce používám takové přirovnání, že často to vypadalo, že se integrujeme spíš do učebnice. To znamená, byla tam nějaká představa určitého ekonomického světa, který neodpovídá moc té realitě. Pojďme se podívat, jaký byl ten dominantní ekonomický názor té doby. Byl to samozřejmě neoliberální přístup. Ten neoliberální přístup byl vyjádřený takzvaným washingtonským konsenzem. Washingtonský konsenzus byl velmi příhodně sepsán v roce 89 a je zajímavé, kdo ho dal dohromady. Bylo to americké ministerstvo financí, byl to Mezinárodní měnový fond a byla to skupina Světové banky. A ten washingtonský konsenzus ve své době představoval určitou kuchařku, nebo takový manuál, jak to dělat správně, prostě jak na to jít. A měl to prostě obecný recept, jak postupovat při té transformaci. Dneska pro washingtonský konsenzus nenajdeme moc slušná slova, ale tehdy byl skutečně všeobecně přijímán. Já tady mám jenom ty čtyři body, ale jich víc, knížka rozbírám podrobněji. Zásadní byl ten podhodnocený kurz, k tomu se ještě dostanu. Sražení té cenové úrovně, velmi patrné u nás,
a pak samozřejmě procesy liberalizace, privatizace a deregulace, obecně zeslabená role státu. Washingtonský konsenzus byl aplikován víceméně všude, i když se lišila ta intenzita. Velmi silně zpočátku v Polsku a v Rusku, velmi intenzivně, u nás tak zase silně ne, ale měl svůj ideový vliv. To byl hrozně silný, prostě byl považován za tu jedinou správnou politiku. Proto jsem hovořila o tom načasování. Proto to načasování je tak důležité, protože v těch 90. letech už tohle byla dominantní ekonomická doktrína, ve které se vlastně pohybovala většina těch hospodářských úvah, co s tou československou, později českou ekonomikou dělal. Pojďme se podívat na ty české podmínky. Tak, já nebudu opakovat celou tu transformaci, vy to budete vědět, nebo většina z vás lépe než já. Mě teda bylo na počátku té transformace 12 let, ale to neznamená, že člověk samozřejmě ne. Já bych jenom zmínila tu kuponovou privatizaci. Možná si vzpomenete, že tehdy se objevovalo takové heslo jistota desetinásobka. Už dá se nevzpomínáte, jo? Kuponové knižky a tohleto. Jistota desetinásobka. A všichni budou takový nadšený, když to je super investice a tohle. Problém je v tom, že si málo uvědomit, co to vlastně znamená. A jistota desetinásobku. Jistota desetinásobku neznamená nic jiného, než že prodáváte národní bohatství minimálně 10x pod cenu. To to znamená. A to tenkrát málo kdo takhle viděl. Ta transformace samozřejmě, já si zase podrobněji věnuju, ať už to byla restriktivní politika, to znamená vlastně politika omezující, institucionální rámec, že nebudeme si povídat prostě o tom, co bylo dovoleno v těch takzvaných 90. divokých letech, ta kurzová politika, které se ještě dostanu. Zásadně, že tenhle ten počátek, který byl charakterizován určitou snahou, řekněme, o lidový kapitalismus. Víceméně, tak tato transformace selhala. A bylo to vidět, spíše někteří to viděli velmi brzo, co vám bylo špik, ale bylo to jasně patrné v krizi platební bilance 96-97. Si možná vzpomenete, že v roce 97 byla koruna pod spekulativním útokem a museli jsme přejít nuceně na holdingový režim, ale hlavně na konci 90. let začaly krachovat velké banky. No, protože držely špatné úvěry, vlastně byly na špici toho systému, ale to nemůžete samozřejmě držet věčně. Tím pádem na konci 90. let se ukáže, že tahle ta cesta pro řekněme lidového národního kapitalismu je dále nemožná, respektive že selhala. A pozor, nastoupilo něco, co nás velmi silně ovlivňuje doteď, a sice záchrana začala být viděna v angažmá zahraničních firm. To znamená, začalo systematické lákání zahraničních firm, investiční pobídky a tak dále a tak dále. Já bych ještě zmínila ty promarněné dobré výchozí podmínky. Já tady nechci úplně otevírat takové ty spory, jako jaký byl minulý režim a nebyl. Faktem je, že když se podíváme na srovnání těch jednotlivých zemí, které řekněme východní střední Evropy, tak Československo, později ta Česká republika, ty výchozí podmínky byly prostě nejlepší. My jsme měli malé vnitřní vnější nerovnováhy spolu teda s východním Německem. Měli jsme relativně dobrou strukturu ekonomiky, znamená relativně v tom srovnání těch zemí, my jsme na tom byli strukturálně nejlépe. Neměli jsme zahraniční dluhy víceméně žádné, na rozdíl od Maďarů a Poláků, kteří měli velké zahraniční zadlužení a potom museli privatizovat a vyspláceli ty zahraniční dluhy. Tohle nebyl náš případ. Že tyhle ty dobré výchozí podmínky jsme velmi rychle promarnili. Velmi rychle, během několika vlastně málo let. A nebyli jsme schopni ji tedy dostatečně dobře využít a právě v konci 90. let přecházíme na tu strategii zahraničních investic, která nás dovedla tam, kde dneska jsme, tedy jak jsem napsala, do pozice kolonie. Tak, pojďme se podívat na detaily. Jaká je současnost? To nás se zajímá úplně nejvíc, když samozřejmě já v té knižce potom se věnuji na jedné cestě, jak k tomu dospělo. Ta česká ekonomika, ono to že česká ekonomika není přesné. Lepší říkat ekonomika České republiky, protože to aditivu česká už tam úplně nepatří. V naší zemi máme velký vliv zahraničních firm. Na čeho můžeme pozorovat?
kde ho můžeme vidět? Vidíme ho v Orlově zisku. To je moje dlouhodobé stabilní téma, já o tom mluvím už minimálně 10 let, ale zapak pán už to začíná získávat nějakou obecnější povědomost. Ty Orlovy zisku jsou veliké, jsou veliké od roku 2006 a je to několik set miliard ročně. Možná si ještě vzpomenete na takový ty debaty, jaký je deficit a podobně, tak se mluvili, jako jestli bude jako 50 miliard a tak dále. A tohle máte stovky miliard každý rok, tak určitě jako nikomu moc nechybe. Tak, ale nejde jenom o to, nejde jenom o to. Možná ještě důležitější je, jak se ta česká ekonomika, respektive ekonomika ČR, pozicionovala, jakým způsobem prostě se nastavila. Ona se začlenila na té mezinárodní dělbě práce na pozice nízké střední přidané hodnoty. To jsou ty všechny možné montovny, přičemž ona není montovna jako montovna, jsou tam rozdíly, ale obecně za to. A samozřejmě úplně to nevím, že jsou ty sklady, že? Který jako já vidím, když jdu z Prahy k vám, že? Tak všude tam vidím na té úrovni, kde tam stojí tuny skladu. Pro tu ekonomiku to znamená, dovezu, smontuju, obrobím, přešiju, vyvezu. No? Dokonce Český statistický úřad to velmi výstižně podle mého názoru nazval přepracovací charakter produkce. Já myslím výstižně. No a důležité je, ty české dcerky jsou tzv. Price taker. Co to znamená? Price taker je pojem ekonomický, který znamená příjemce ceny. V praxi to znamená, že ta česká dcerka má stanovenou cenu zahraniční matkou, ale se do toho musí vejít. Musí se, jo, nemá prostě manévrovací prostor pro svůj cenu, ale se musí vejít do nějakého koridoru. Což je vlastně permanentní tlak na mzdy, ale celkově na tu nákladovou složku. A pozor, tohle se netýká jen českých dcer. My tady máme velké množství českých firm, které vypadají samostatně, ale ve skutečnosti se živí tím, že dělají práci na mzdě. Pro zahraničí. To mi to úplně to teč. Já jsem se setkala i v případě, když to jezdím po republice, tak mám to přehled, i v případě živnostníků, kdy tady byly OSVČ a dělali pro zahraničí a dělali s otevřeným účetnictvím. To znamená, že bylo takzvané v jednostře, prostě přesně bylo všechno. Je na to zahraničí vždycky řeklo, dobrý, jsme spokojení, příští rok ty náklady půjdou o 5% dolů. A jestli si s tím nevyčítali, tak vám ale dlouho nebo dlouho. No, to je pozice, ve které jsme. Já se v mojí knížce hodně zabývám tím, co se k mé radosti, protože ta knížka vyšla minulý rok a ten článek je ještě starší samozřejmě. Co už dneska je taky téma, zaplať pámu, a to je mzdy a ekonomická rovnost. Vysoký ještě dostanu. My máme příliš nízké mzdy. To je téma, který dneska zaplať pámu hodně rezonuje v té společnosti, ale že jsou jako by nízké ve smyslu, jak je subjektivně vnímáme. Oni jsou nízké ve vztahu k té ekonomice. Není to otázka jenom subjektivního nebo nějakého srovnávání. A ještě zmíním jednu věc, která možná vypadá trošku komplikovaně, ale není. Naše ekonomika ukazuje velký rozdíl mezi hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem, což v praxi znamená, že něco jiného je ten koláč, který si já si to tady upeču, jako HDP, upeču koláč. A ten hrubý národní důchod je, co mi z toho koláče zbyde. Protože jak se ukážeme za chvilku na obrázcích, tak ono by z toho koláče 7, 8, 10% každý rok odletí do zahraničí. A to je hodně. To ta ekonomika prostě pozná. Ty zdroje pak chybí. Chybí to právě na ty mzdy, ale samozřejmě na investice a na další. Zásadní je, že takovýhle model je neudržitelný. A to prostě má dokonce ani nejsou moje slova. To napsal i úřad vlády, který se, zaplať pánu, těmito věcmi velmi intenzivně zabývá za poslední roce a půl. Takhle dál pokračovat nelze, protože tenhle model nenabízí žádné zvyšování životní úrovně. Jo, je to ten permanentní koridor, ta vesta, do které se musíte nacpat. Tam není prostor pro růst životní úrovně, což většina lidí, že jsou to mzdy, většina z nás, že je zemzda. Tak, pojďme se podívat detailněji, rozebereme. Tak, tady mám obrázky, ten myslím, že Český statistický úřad. To, co vidíte vlevo, je ten rozdíl mezi tím, co odtéká z republiky a mezi reinvestovanými zisky. Vidíme, že od roku 2006
jsou ty odlivy větší než ty reinvestované zisky, to znamená jednu věc. Ty investice, které k nám přišly okolo toho roku 99, někdy i dřív, se velmi rychle nasytily, velmi rychle se umožnilo, aby byly profitabilní, a tím pádem od toho roku 2005 a 2006 ty zahraniční firmy začínají vytahovat obrovské zdroje z té ekonomiky. No se to samozřejmě liší podle sektorů, není to vše stejný, někde jsou větší reinvestice, v některých strojírenských segmentech a někde samozřejmě umožňujeme ten odliv, aby byl obrovský. Jo? Finanční síť. Jako český finanční síť de facto neexistuje. 97% bankovních aktiv u nás je pod zahraniční kontrolou. 97%. To znamená, po tom roce 2008 my jsme byli vlastně svědky toho, že český dcerky zachraňovaly zahraniční matky Komerčku a českou pořitelnu, respektive RST, že jo, česká RST, který se namoučili do různých derivátů, jo, a vlastně z těch našich zisků se to zachraňovalo. Totéž, když se podíváte na infrastrukturu, vodárenství, to je obrovský velký téma. My jsme si zprivatizovali do zahraničních vodárenství. Jak to tady řeknu otevřeně, to je idiocie národohospodářská. To je přirozený monopol. Když zprivatizujete vodárenství, jak to znamená, že tomu zahraničí necháváte dobývat rentu a vyplatíte ty náklady. Vodárenství je jeden ze sektorů, který velice významně přispívá k obnovu zisku z ekonomiky. Ale i třeba malou obchod to je, jo? To znamená, u nás ten problém je, že se to dotýká strašně moc sektorů, není to jenom jakoby jeden. Je to fakt to všude, je to rozlezlý. No a tady potom vidíte ten rozdíl mezi tím hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem. Potom si ještě možná ukážeme obrázek, že je to jeden z největších rozdílů v rámci Evropské unie. Je to víc, než mají ostatní země Vyšehradu, je to číslo, které se naprosto vymyká v rámci naší velikosti, v rámci naší struktury, prostě je to číslo, které jako je divný, i makroekonomicky. Jo, prostě, když se na to podívám, divný číslo. A vlastně se tím podobáme ekonomikám, jako je Lucembursko nebo Irsko, což nejsou běžné ekonomiky, že jo. Lucembursko, jak to je takový finančně bankovní ráj, a Irsko je takový průtokový ožívač pro americké firmy, ale to my nejsme, máme jenom strukturu, jo. To znamená, je tam skutečně něco hodně divného. Tak, podívejme se dál. Teď se dostáváme k tématu, který většinu lidí hodně zajímá. Já se soustředím na ty dva body aspoň. Že pracujeme hodně, máme velkou intenzitu práce, to znamená, máme velkou participaci na trhu práce a pracujeme hodně, tady máte ty dny, jo, to je jen tak po srovnání, ale pracujeme za hodně málo. Tak, jedna věc je, že si můžeme říct, že máme 22. nejnižší mzdy v rámci Evropské unie. Mimochodem, tohle je výsledek transformace. Spaníma transformace. Čtvrt století je dlouhá doba, to je jedna generace. Jaký je výsledek této jedné generace? 22. nejnižší mzdy v EU. Jako to je výsledek transformace. Pamatujete si na takový to, doženeme za pár let Německo, pamatujete si, já si pamatuju jako ještě dítě, teda víceméně, jo. Pamatuju si, jak někdo okolo toho roku 93, 96, za pět let doženeme Německo. No, kdyby ty naše mzdy rostly tak, jako rostly, za jak dlouho doženeme německý, typněte si? Nikdy. No, jako za 100, jo. Za 100 let, což znamená nikdy. Jo, nikdy de facto, nikdy správná odpověď. Samozřejmě tady ty mzdy byly zkreslené do značné míry tím, že jsme měli velmi nízkou minimální mzdu, úplně zase mimo kontext ekonomický. Nicméně, jak víte, to se postupně navyšuje. Problém je v tom, že minimální mzda je stále hluboko pod hranicí pracujících chudoby, k tomu se ještě dostanu. No, ale já jsem se na ty mzdy v té mojí knížce podívala trošku jiným bokem. A srovnala jsem to v Německu, jako ne, že bych jako úplně si myslela, že doženeme Německo, ale vzpomněla jsem si na ten slogan, prostě jak si říkalo, že doženeme k Němce a tak dále. Tak jsem se koukala, jaký je rozdíl mezi německou mzdovou úrovní a tou ekonomickou. Tak. Základní počet mi ukázal, že ta ekonomická úroveň je asi tak na dvou třetinách. Jo, asi 66%. Tak jsem se dívala na tu mzdovou. No, když to vezmu tím příšerným kurzem, který máme, tak tam by to bylo asi 28% mzdové úrovně, což v praxi znamená, že za jednoho německého dělníka tady dostaneme 3. No? No. Ale ono je to dobře, tak ten kurz je takový deformovaný.
tak jsem to přepočetla na paritu kupní síly, přesnější, a vyšlo mi, že mzdově jsme potom asi na 40% německých mest. No. Ten rozdíl mezi tím je, jak tam napsala, 25-26% bodů. To je strašně moc. To je abnormálně moc. Ta čísla nejsou stejná, to oni se liší, jako jo. Ale prostě tohleto je rozdíl, který je prostě a jednoduše řečeno divný. Je divný. Nemá nějaké ekonomické podstatnosti. To divný rozdíl. Naznačuje mi asi, že tam mzdová úroveň je příliš nízká. Otázka je proč, ale je to pravděpodobně tím modelem té české ekonomiky. Pojďme se podívat dál. No, a já se samozřejmě v té knižce nevěnuji jenom těm makroagregátům, protože to by bylo asi trochu nudný a možná i malo pobydaný. Takže jsem se podívala i na širší aspekty, na otázku chudoby, na otázku toho, jak funguje stát. U té chudoby. Chudoba je u nás téma, které se dlouho podceňovalo. Možná jste si všimli za těch pravicových vlád, hlavně se chudoba brala něco, jako co není problém, protože se říkalo, podívejte se, příjmová chudoba u nás je nejnižší z celé Evropské unie, to podle statistiky je. A vlastně to řada z těch lidí říkala ve smyslu, jako, no tak když je nízká, to by vlastně ještě jako mohla skoro zrůst, jo? Téměř takhle to bylo interpretovat. No, čím je problém? Problém je v tom, že sice jako příjmová chudoba je takhle opticky nízká, ale my máme hrozně moc lidí těsně na to hranici. Těsně. A když říkám těsně, tak tím prostě myslím, to je jako záležitost pár stovek. Řečeno jednoduše, stačí jedna rozbitá pračka je problém. Jo? Takže ona skutečně potřeba tu chudobu vnímat jako trošku komplexněji. Zároveň, a to mám doplněno nově v té prezentaci, udělalo Ministerstvo práce a sociálních věcí takovou podrobnou analýzu bezdomovectví. Zaplať pánu za to. A tam zjistili, že počet lidí bezdomova je asi dvojnásobný oproti tomu, co se odhadovalo. To znamená ne 38 tisíc lidí, ale okolo 70 tisíc. 70 tisíc lidí to je jedno celý kladno. Myslím, že je to. A nejenom to. Kromě těch 70 tisíc lidí, kteří už jsou bezdomová, tady máme 120 tisíc lidí akutně ohrožených ztrátou bydlení. Tohle je potřeba vnímat, když hovoříme o tom, že máme nízkou příjmovou chudobu. Ono s číslami se dá různými způsoby čarovat, jo? Potřeba se na to dívat trošku komplexně. Já jsem si samozřejmě nemohla odpustit napsat, že chudoba je rodinská. Chudoba se skutečně více týká žen, ať už to jsou ženy samoživitelky, ať už to jsou ženy seniorky, samozřejmě žijící. A chudoba se týká i pracujících žen. Ve vyspělých zemích je velmi silný fenomén tzv. Pracující chudoby, nám to dorazilo taky. Ten práh té pracující chudoby je asi bylo 14 000 hrubého, plus minus. A týká se to hlavně žen v tom, že čtvrtina pracujících žen je v sektoru pracující chudoby. Čtvrtina pracujících žen. Je to samozřejmě textil, je to samozřejmě sociální práce, ale nejvíc to je právě ten malý obchod. Vysokou, ne? Jo? Když shrnu tu vládu, tak za těch minulých vlád, my jsme se dostali do situace, která se odborně nazývá state capture. Což znamená zajetí státu. To je situace, kdy ten stát přestává fungovat. Vlastně se rozkládá zevnitř pod tlakem různých zájmových skupin a není schopen vlastně poskytovat základní funkce. Vzpomeňte si pošta, vzpomeňte si registr automobilů, úřady práce. Ty základní funkce vlastně se rozkládají tím, jak si to dobývají ty jednotlivé zájmové skupiny. Tohle samozřejmě mělo obrovské politické dopady. Teď je to trošku lepší, bych řekla, ale okolo těch let 2011-2012 to bylo opravdu špatný. Pocit bezmoci, nikdo mi nepomůže, nikde se nedovolám. To je jedna z nejhorších věcí, kterou můžete mít pro politickou, potom politický dopad samozřejmě. A plynulo to i z toho, že ten stát naprosto rezignoval na nějakou svou základní ochranářskou funkci. To znamená, že vlastně povolil, aby za bagatelní provinění se lidi dostali do spádu exekucí.
To bylo takové, že jste před 20 lety zapomněli zaplatit za popelnici a pak někdo přišel, aby vám sebral barák. To je prostě civilizovaný stát, nedovolí to. To je samozřejmě rozšíření, teda neregulace lichvy, jo, a podobně. Tohle prostě civilizovaní země nedělají. No, takže skutečně jako byli jsme velice blízko toho rozkladu státu. Tak, jdeme se dál. No, v politické rovině, o tom se ještě pobavíme, ale to, co tady pozorujeme v české kuklině už další dobu, je samozřejmě z toho plynoucí pocit, že se chápeme jako diváci, jako většina těch napravdu divák. Ne jako aktér, jako někdo, kdo se dívá na něco, co není moc hezký. Pro jakoukoliv změnu se musíte chápat jako aktér, a ne jako divák samozřejmě. Hledání spasitele, to nejde u nás, ale tak jste poměrně silné. Jo. Hledáme někoho, kdo nebude kradnout, případně něco vašího. No. A on to vyřešíte nás. A teď si spousta lidí myslí, že miliardář bude mít na starosti zrovna její zájmy. Ojojoj. No. Ta 90. léta se na nás hodně podepsala, to byla doba takový ty individuální nerovnosti samozřejmě. A tím pádem ta 90. léta hodně přispěla k atomizaci a individualizaci na společnosti. Prostě co si tady neproboxuju sám, to být nemůžu. To znamená, my teďko víceméně pod tlakem, a já to naštěstí pozoruju, jak je z Nímbo republice, tak se znovu učíme spolupracovat. Ale jsou tady ty překážky, samozřejmě nedůvěra, často lidi moc jsme očekávají na to nejhorší domy, jak to vede, okrade, ošíjí, napálí, že? A obecně za to nám chybí sociální kapitál. Jako není už to taková tragédie jako v roce 2012, no, protože to bylo asi nejhorší, ale myslím, že sociální kapitál je problém, protože pro jakoukoliv pozitivní změnu, pokud to není změna ze zhora spasitele, tak potřebujete sociální kapitál, potřebujete důvěru, spolupráci, ochotu se angažovat. Což samozřejmě je velmi těžký budovat, důvěra se ztrácí velmi rychle, obtížně se nabývá, ale bez toho žádná změna není možná. Vidíme to ve Spojených státech, jo? Vidíme tam určitý pohyby v těch kategoriích, nejen u nás, ale u nás to poměrně silný. Tak, kde se podívat dál? Já jsem zařadila i aktuální body, mám je tam, zase zmíním aspoň dva, tři. No, ten kurz koruny, ta věc, která mě dlouhodobě trápí, protože jak asi víte, tak můj obor je mezinárodní ekonomie, kam kurz samozřejmě a obecně kurzová politika hodně spadá. No, v roce 2013, asi to jsou tři roky, se centrální banka rozhodla uměle depreciovat korunu a držet ji tam na 27 korun za euro. Jo. Pro mě to bylo takový to deja vu těch 90. let. Vzpomenete rok 90, to jsou vlastně tři hluboké devalvace, které katastrofálním způsobem srazily naší cenovou a mzdovou úroveň. A ono je důležité vědět, že ekonomika jako není jojo. To není jako, že spadne, vyskočí. Když ona jako spadne cenově, mzdově, tak prostě je dola. No. To znamená, ta cenově, to kurzové přizpůsobení těch 90. let je podle mého názoru jeden z důvodů, jeden z několika důvodů, proč máme ty nízký mzdy, jo? A úplně byla dramaticky slačená. Mimochodem to byl právě ten washingtonský konsenzus, co nám radil Mezinárodní měnový fond. Znamená, já jsem patřila k velkým kritikům tohohle kroku v roce 2013, protože pro mě je to prostě deja vu 90. let. Je to jako být zaciklený v tom modelu. Modelu, který se jmenuje závislá ekonomika, to je odborný pojem, prosím vás, jo? Závislá ekonomika, která je levná. Prostě soutěží na mezinárodním trhu tím, že má levnou měnu a levnou práci. To je strategie rozvojové země. A je to strategie, která nikomu neumožňuje nárůst, dlouhodobý kontinuální nárůst. Hodně se vyčísluje, jak to pomohlo nebo nepomohlo našemu exportu. Víte, to je takový ten účinný pohled, já jsem makroekonom. A když se na to podívám takhle, to mě prostě znamená umělá depreciace koruny, která je hluboko pod tou paritou kupní síly. To znamená jedno. To znamená to, že vyvážíte velkou část národní práce zdarma. Vy se prodáváte pod cenou. To znamená. To znamená, kolik by měl být kurz koruny podle parity kupní síly? Zkuste si tipnout. Aby jsme viděli ten rozdíl, jo? To nebude asi podle parity, ale zhruba plus minus. To je vedle Eurostat, jo? To zase nejsou moje čísla. Zkuste, podle. 23. Míň. 19, jo? To bylo po 19. Máme 27. Jo? Ale rozumíte, to
zároveň znamená, že vy se do toho vejdete jako exportér. Tady není tlak na modernizaci restu. A co potřebujeme? Že jo, každý, proč mi vezu? No je to levný, jsem levnej, že jo? No. To není budoucí strategie. Proto já to kritizuju. Čímkoliv jsem ze spolu zaznamenala, přišla se svou velice dobrou kampaní Alexandra Práce. Kampaň, která má úspěch i díky načasování, protože teď momentálně nám ještě dojíždí konjunktura. To znamená, že v některých segmentech ten pracovní trh, třeba že jo, to v některých ten průmysl, jak by Roman mohl říkat, je hodně napjatý, to znamená, tam je prostor pro ty mzdy nahoru. Nicméně se třeba říct, konjunktura je prostě záležitost jako většinou několika málo let nebo i měsíců. Ale ten model, který my máme, ten model sám o sobě neumožňuje ty mzdy trvalé zvyšovat. Už teď se setkávám s podnikateli, kteří říkají, já už prostě ty mzdy nemůžu zvýšit. A pozor, to neznamená, že ten podnikatel nutně jako je zloduch. On prostě v tom, co dělá, ten prostor nemá. Jako když dělá práci ve mzdě, on se prostě to opravdu nevejde. Ergo, jestliže chci mít konec levné práce, tak to především znamená konec modelu závislé ekonomiky. To nebudu pomoci, to se nedá. Odbory na všem pomoci a tak dále, ale ten model se musí změnit, ten model. Žádný konec levné práce dlouhodobě, když je možné. No a jak ty konvergenci, o tom už jsem hovořila, pravicovým vládám se podařila jedna věc, a to je tu konvergenci přerušit. Jestli potom obrázek. Přerušit konvergenci. A vlastně my jsme se během těch 7 let nikoli přibližovali, ale u toho Německa udalovali. A začali jsme dohánět zase vlastně v těch, zase vlastně až těch posledních letech, s tím, že třeba jiné země, Slovensko, naopak zrychlili. Jo, to znamená, tady vlastně částečně vidíme trošičku ten proces podle Českého statistického úřadu. Ztratili jsme 7 let minimálně, ale to jako bylo samozřejmě tou katastrofální hospodářskou politikou. Tak, můžeme se podívat dál. No, ta moje knížka, nejirokonická, ale je taková trošku širší, a tady mám citát mého oblíbeného Jiřího Drašnera, jeden podbok, který říká, do Čech sice vždycky všechno dorazí pozdě, dává příklady, ale můžeš si být jistý, že když to tam dorazí, tak už je potom. A tenhle ten bonmot vlastně vyjadřuje naši situaci, to znamená, vyjadřuje to, že či nějaká ekonomika závislá, takže to je politická periferie. Se vším, bohužel, co k tomu patří. Všechny to budou. Tak, když se to ekonomická kolonie, jak tady mám, má další implikace. To je ruku v ruce. Když nadáváme na politiku, a politika, jako to není obláček, který půjde někde separátně, to je jeden balík. Proto ta knižka se jmenuje kolonie, protože kolonie není jenom závislá ekonomika, což opakuji znovu odborný ekonomický termín, ale má to nějakou politickou konotaci samozřejmě. Tak, tohle se určitě poznáme. Politická periferie. Čím se vyznačuje? Vyznačuje se tím, že se maximálně řeší operativa. Když to řeknu trošku lidsky, řeší se průsery, které se objevují. Na strategickou práci není čas, energie, nic. Abych byla úplně přesná, tak my samozřejmě máme strategie na Ministerstvu pro místní rozvoj, jich najdete asi 150. Problém je v tom, že nic z toho strategie opravdu není. Jako jo. Je to prostě papír, on se napíše, tam se umístí, nikdo se o to dál nestará, není určeno, kdo to bude dělat, za jak dlouho to udělá, kolik to bude stát. Jako to není strategie, ale jmenuje se to tak. Jo? Tak. Za celých 25 let nemáme definován národní zájem. A nikomu to pěkně prosím v této zemi nevadí. Není to úžasné. Myšlenková periferie, o tom jsem možná malinko mluvila, už jsem poslední knížky u přelomu. Vy víte, že já nepatřím těm, kteří se idealizují západ, jo? To opravdu ne. Ale přece jenom prostě musím vnímat, že některá témata tam kvasí. Jo? Ekonomický, sociální, k nám jako toho moc nedokvasí. Jo, většina věcí říkou, o čem jako si dovolíte tady velo, jako když já jsem ještě před 3 rokama prostě řekla, že vodárenství mělo být ve státních rukou nebo v rukou krajů, a říkou, ježišmarja, jo. A teprve potom, a pak to začala Francie, že jo, začala vykopávat veloly, jo, prostě periferie, je tam zpoždění, samozřejmě. No a teď z toho vychází, že nelze se spolehat na elity. Pěkně prosím, že tohle to ještě, já jsem to říkala, než to
začalo být módní, jako jo. Někteří potom si na tom zakládají i politické strany, já to říkám taky, jo. Ne, já se spolehám na elity, já to říkám z toho důvodu, že řadu z nich osobně znám. A víte, já jsem tu knížku napsala a takhle po republice jako nejezdím, jako jednak z plezíru, mě to jako fakt vadí. Jo, prostě jako vadí ta situace. Ale jak znám ty lidi, ne všechny, ale většinu z nich, tak jako jim to doznačí mě vyhovuje. Ta představa, jako, že je to trápí, jo, a můžu ujistit, že je to vůbec netrápí. Jim to totiž strašně ulehčuje situaci. Jako, no s tím nejde nic dělat. To Berlín, nebo respektive to Brusel, myslí Berlín, jo, to dneska je skvělko též, jo. To musíme poslechnout tu směrnici. A máte hotovo, nic nevymýšlíte, nepřemýšlíte, máte hotový člověte, že jo, v operativě. Jo? Takže alibismus, zbabělost, oportunismus jsou typický znaky na takzvaných elit. A když se dala slovo elity, ve strakovnicích mi říkali, to nejsou žádný elity. Já myslím funkční elity, to znamená lidi, kteří mají faktickou moc. Jo, a samozřejmě my jsme jako duchovní elity, jo, to ne. Ježišmarja, opravdu nejsou. Ty tvrdí o tom, že mám jiný názory, ale tyhle ty lidi se sami často ani jako nebojí přemýšlet. Mně se sami bojí, kam by je to třeba dovedlo, jo. Takže jako spolehat se na to, že jako tahle ta skupina to jako vyřeší, nebo že jich to trápí obecně. Ano, některé z nich ano, pár jich znám, ale to fakt jenom pár. No, taky jsem se zamýšlela v knize šířeji, takže jsem si musela položit otázky, proč vůbec existuje Česká republika? Byli jsme na mapě, co díra tady po Československu. Jaká je naše národní díra? Protože to byly velikánský bitvy, že? První republika, Masaryk, tak na čím pozitivně přispějeme ke světovému vývoji? Čím se proslavíme? No malinká země, ale to neznamená, že jako nemůžeme udělat svůj kus něčeho dobrého. To jako i malý země můžu, a nám se to v minulosti docela slušně dařilo. A co ona říká v to, že si tyhle otázky vůbec neklademe? Za poslední 25 let, to je čtvrt století. Kdy jste kdy slyšeli někoho z těch takzvaných elit? By vysvětloval prezidentu České republiky důvod existence. Chcete elit? Naši národní ideu. Nebo aspoň, aby pragmaticky, to už tohle to je idealismus určitý míry, aby aspoň pragmaticky definoval náš národní zájem. Slovo národní už je na indexu, to už se vytáš tak moc hezky. Jo, jo, používám, je mi jedno, co je na indexu, nebo ne, to je strašný. Tak, dobrál. Jo, takhle to je na zmyšlení. Když jsem tady byla minulé, tak jsem představovala svoji knížku Přelo. Ta byla taková hodně globální. Tam jsem analyzovala pohyby, které se dělou ve světové ekonomice, v politice. Mám tam dva scénáře. Když se na to podíváte, ta knížka už je teda 3 roky stará, tak troufnu si říct, že jako v řadě těch scénářů najdete to, co se děje. Ale o tom tady nechci mluvit. Mluvím o tom, že ta doba je skutečně výjimečná. Ono, když se budete podívat na některé média, tak budete možná pocit, že ne, ale ona fakt je. Ta dynamika vývoje je neuvěřitelná. Neuvěřitelná. Znamená, to, v čem žijeme, je bezesporu období chaosu. A je to období takzvané metakrize. Nám se sešly krize najednou. Ekonomická, jakože dluhová, finanční, sociální, politická, morální krize mezi námi. Všechno vědomé. A dějou se neuvěřitelné věci, pokud teda nejste odkázáni jenom na jedno nejmenované médium, a trošku člověk čte a přemýšlí a vidí, tak prostě vidíte, jak se překresluje mapa. Na Blízkém východě tam nebude kámen na kameni, to už víme teď. Nejenom nemyslím migrační toky, ale obecně, co všechno je v pohybu. Jak se mění vzorce globalizace, jak rychle jde automatizace, co dělají centrální banky, jak jsou peníze úplně mění svůj obsah. A to všechno během několika málo let, je to pro zdrcnutý v hrozně krátké době. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že tahle ta doba nabízí hodně rizik, ale pozor, ona nabízí i velký naděje. Je to doba, která se dá využít pro mnoho dobrého, jak se pokusím naznačit. No, my jako malá zmiňuji to máme hodně jako hrozbu, ale to opravdu přináší i mnoho nadějného. Ve smyslu vybočení ze zajetých kolejí. Vlastně vidíme okolo nás pár politiků, kteří si to dovolí, že vybočí prostě. Jo, pokouší se prostě o jiný ty politiky. Protože zrovna teď je na to dobrá doba. A ta nebude ale teda věčně. To bifurkační okno se jednoho nezavře.
já mám můj odhad, a to je vždycky takový riskantní, že já ten odhady, tak potom vypadám jako blbec, když jsem to ale já tam teda mám ten 2024-2025, to znamená, že to nebude tradičně, protože jste se potom ustávali samozřejmě. Ten chaos nabízí obojí, nabízí jak šance, tak hrozby. Já bych doporučovala dívat se na to spíš hlediska těch šancí, protože jako potom, když tě řeknu, tak je to otázka uhájení vůbec naší existence. A to bez legrace, bez patosu, naprosto jasně. Pojďme rád. No, já jsem se pokusila aspoň načrtnout v té knížce nějaký program pro ČR, načrtnout, prostě to vzít jako první spíš výkop na přemýšlení. Dělala jsem to hlavně proto, že znám takový ty hlasy jako ona jenom kritizuje a když říká nic konstruktivního, tak to možná něco dá. Ale říkám, je to prostě spíš úvaha na přemýšlení. Protože jako jeden člověk nemůže napsat celý program, to by byla jako docela dost velká drzost. Ale přece jenom je tam prostě nějaká základní orientace. Já si dovolím drze tvrdit, že potřebujeme definovat národní zájem. Možná jste si všimli teďkom pana Gerlocha jeho snahy o změnu ústavy, jo? Ten člověk, který to v jedné linii, potom ještě ucituju další, kteří. Začíná se scházet víc lidí z různých oborů, právníci, kteří začínají uvažovat jedním směrem, protože vnímají tu dynamiku, vnímají to, co se děje. A já to vnímám i na těch debatách, co jezdím, zaplatím za to. My jsme malá země, naše hlavní hodnota musí být mír. Jak idealisticky, tak zcela pragmaticky. To znamená dodržování mezinárodního práva a samozřejmě nepouštět se do žádných dobrodružství v Libyi, Sýrii nebo kdekoliv jinde. A naopak, přispívat byt našimi malými silami maximálně k míru. To je otázka ani ne idealismu, ale už sebezáchovy. My přátelé všemi směry, zase potřebujeme prostě vycházet průže všemi azimuty. Když říkám mít přátelé, tak to neznamená se sklánět až hluboko k zemi a promiňte mi to slovo lézt do zadku. Vždycky lezeme nějakým směrem, buď východním, západním, nebo se různě točíme. Jako jo, trošku jako jsme malá země, to je pravda. Velikost České republiky je velikost jednoho střední velkého čínského města, ale to neznamená, že musíme klečet. Odmítnout TTIP, tomu doufám, bude upřímně řečeno, co potřebujeme. Potřebujeme samozřejmě vlastní suverénní fond, který bychom klidně mohli mít, třeba z těch přebujelých devizových rezerv, naprosto nesmyslný s tou intervencí. Potřebujeme změny daní, potřebujeme samozřejmě tu ekonomiku úplně nějak srovnat, to tam mám podrobněji, ale hlavně, co tady mám, potřebujeme vlastní ekonomický struktur. Naše. Tahle ta představa, že sem jako přijde někdo cizí a teď to dělá, protože nás má rád. To už říká Walter Komárek. Na jedné besedě ještě jsem s ním byla. A on říkal, prosím vás, ty investoři, ty chtějí svoji libru masa. To chtějí. Si myslíte, že jako globální kapitalismus je tady nějaká, jako, že vás mají rádi? No, buďme v tom reálu. Ale bohužel, my jsme v tom reálu jako v těch posledních letech moc nebyli. Takže prostě poskytujeme investiční pobídky, dotujeme prostě firmy, které mají větší obrat než HDP České republiky. No co to je za úkol? Na úrovní půdě stavíme sklady, jak se to chováme k vlastní zemi. Jak se to chováme k vlastní zemi? Já teď, když jsem sledovala tu CETu, Kanadu, tak jsem to nevěděla, tak jsem zjistila, že Kanada má zákon, který říká, že když chce někdo investovat v Kanadě jako zahraničí, takže může, ale musí se provést tzv. Analýza benefitů pro Kanadu. Prostě se musí spočíst, co ta Kanada z toho bude mít. Je to tak ještě? Pro by to nešlo. A to by se muselo myslet, že jo? Takže místo podporovat domácí, my se budeme zvát Amazony a všechny takovýhle prostě zrůdní firmy. A naopak, tam, kde je trend, třeba k větší participaci, k tomu se dostanu, tak tam je zase, jdeme opačně změny. Pojďme se podívat na další. Jo, to už je ono. Já jsem ten program nazval nové národní obrození s vědomím toho, že to bude některý lidi dráždit, což je mi srdečně jedno, já celý život nedělám nic jiného. Proč? Víte, jako jasně, já můžu udělat ekonomický, jako já, myslím obecně, se dá udělat ekonomický program. Problém je v tom, že já si myslím, že tahle doba, ve které žijeme, jako je fakt trošku specifická. To prostě nejsou 80. 70. léta, kdy můžu něco nakreslit, udělat agenturu a jedu se. Jo, tohle je skutečně doba, kdy se jako hraje o tom, jak bude vypadat příští mapa, bych řekla mimo jiné. Tohle to musí mít podporu zdolat. To nejde jinak, když to bude jenom zhora,
Jsou mám velký rizika, to se to může úplně vypnout. Jak už jsem řekla, jako v těch letách. No. Chce to, aby to bylo trošku masivnější nutí. Dobrý je v tom, že my tohle známe v dějinách, my jsme to prožili několikrát této operaci, takže my jsme měli mít trošku dějiné a sebevědomí, že jsme schopni tyhle, tyhle věci dělat. Já patřím dlouhodobě těm, kteří hodně hovoří o lokální ekonomice, a nejsem to jenom já, ale to je docela věc, která je velmi aktuální jinde, občanské mediální struktury. A ne, nikdo jiný než my tady není. Což je vždycky takový hrozný prozření pro většinu lidí, protože mají tendenci pořád šlupat na někoho, toho jsem si zvolil, tak dělej. Tak to nefunguje úplně všichni na světě. Co je dobrý trend, který by možná mohl dorazit k nám, je otázka větší zaměstnanecké participace, což zní možná odborně, ale obecně jde o to, aby zaměstnanci měli větší slovo ve firmách, anebo aby je přímo dokonce sami vlastnili. Což by znamenalo, že ty zisky by se rozdělovaly tady, že jo, a nešly pryč. Naopak naše pravicové vlády udělali to, že vlastně zrušili participaci odborů dozorčích radách, že jo, teď se k tomu možná nějak budeme vracet. Ale tohle to není ani ideologická otázka. Jsem dneska byla na konferenci, byl představitel britské firmy, která takhle funguje, má 15 000 zaměstnanců. 15 000 zaměstnanců, všichni jsou podílníci a ten zisk se rozdělujou. Takže se mu říká, žádný externí věřitelé, žádný externí akcionáři, nic velkou do zahraničí. Tady to zůstává. My si to vyrozumíme. A víte, kdo to v Británii podporuje, tady ty podnikání, to byste nevěřili. Britská konzervativní premiérka Theresa Mayová, která přímo dokonce řekla, že to bude jeden z hlavních bodů britské strategie po Brexitu, ale prostě, jo, tahle Theresa elektroniky. No. Ale u nás možná už taky začíná se maličko blízko. Každopádně, jako těch inspirativních věcí, my se jako nemusíme úplně vymýšlet nový kolo, jako jo. Ono je toho vymýšlení jako okolo nás dost. Ono se musí začít dělat. A naštěstí na té lokální úrovni, úrovni se dá. No a já tady končím citátem z pana doktora Koukolíka, protože my jsme se zase tady taková ta, se říká synchronicita, prostě v tom myšlení sešli. Já jsem vydala tuhle knížku a pan doktor Koukolík vydal minulý rok knížku, která se jmenuje Češi, kdo jsme, proč jsme a jak dál. Zjistili jsme, že každý se na to díváme trošku z jiného úhlu pohledu, ale vlastně jdeme po stejných kolejích. A on tam píše jednu větu, která si myslím, že je pro nás jako naprosto, naprosto zásadní. Jestliže si příslušníci jakéhokoliv národa, jeho státu, nejsou dobře vědomi své identity, pak ohrožují svou vlastní existenci. Tohle dneska platí maximálně. Děkuji za pozornost. Diskuzi ke knize a tam dáme asi ty všeobecné témata. Jistě uznáte, že přednáška byla zajímavá. Před těmi 638 lety umřel Karel IV. Letos slavíme 700 let jeho výročí a myslím si, že v půlce svého panování by to, co by bylo to, co je nyní teď, tak asi půlku těch našich činovníků by asi nechal popravit, aspoň takhle konat. Takže já jsem zapomněla říct, vlastně, když hovořím o těch takzvaných jako elitách nebo politicích, že ono to upřímně řečeno velmi často prostě ani nejsou, je to spíš místo držící, jo? To tak kolonii bývá. Takže chcete někdo, upozorňoval jsem, je to 2 a čtvrt minuty, já jsem si přeměřil to přesýpání, to každý dokáže sformulovat asi svoji otázku. Tak kdo bude první? Jinak se nám tady sešlo dneska hodně kartů, jo? A jsem z toho překvapený. Tak se zeptám první já, nebo kolik těch miliard teda, kdy jsi někde uváděla 688, jsme teda první v Evropě, z hlediska procenta. První je Lucembursko a Irsko, ale jako no. Když jsem říkala, to nejsou normální ekonomiky. My jsme dlouhodobě první mezi těma, jak bych řekla, ekonomikama s normální strukturou, to znamená, které vyrábí, jo, Lucembursko prostě není běžná ekonomika a Irsko, tam spousta firm sídlí víceméně papírově, jo. Asi tak. Kde to můžete najít?
Ty odlivy, když třeba nebudete věřit mě, tak to najdete na České národní bance, to samozřejmě musí evidovat v platební bilanci. A jinak to jsou teda ty odlivy zisků, a jinak to jsou ještě ty odlivy úroků. Ale ono to ještě funguje jinak, protože tam je ještě jedna složka. A je to taky vtipně, já o tom vždycky jako někde mluvím a pokaždé se pak někdo skoro jako přihlásí a říká, jo, to se přesně děje v naší firmě. Tak Český statistický úřad dokonce ještě upozornil na jednu metodu vyvádění peněz z ekonomiky, která se nedá úplně statisticky sledovat, ale víme o ní. A to je situace, kdy matka poskytuje dceři určité služby, které ji vehementně předražuje. Poradenství, konzultace, IT, jo? A se na to účtuje prostě obrovský cifr a tímhle tím způsobem ještě vytahuje peníze z ekonomiky navíc. To znamená, že budeme hovořit každý rok o dolním odhadu 400 a více miliard bezesporu, což je opravdu částka, kterou ta ekonomika prostě a jednoduše pozná. Takže pan zpěvák, já už to na první stránce, jak tam máte v té knize, myslím, že chybí jedna otázka. Ta transformace. Proč? Proč? Protože tu byste měla rozebrat. Proč? Protože tohle zavedli lidé a přišli s tím lidé, které je potřeba rozebrat, odhalit a pojmenovat. Samo od sebe to nebylo. My jsme začali jako technici v 95. jezdit po Evropě. Když jsme viděli ty hrůzy v německých fabrikách, v italských fabrikách, v rakouských, tak jsme si říkali, pro boha, tohle to má u nás být. Neskutečná přezaměstnanost, neskutečné benefity a prosím vás, vykládat nějaký řeči o produktivitě českého dělníka a německého a italského, to může jenom blbec. Ale pravda je taková, jestliže jsou někde mzdy vysoké, někde musí být nízké. Někde se to musí dorovnat. A ještě vám řeknu, už budu končit. Nevím, jestli znáte, a jestli ne, tak si to najděte. Politickou závěť jednoho pána, který se jmenoval Adolf Hitler. Porovnejte ji se situací s Evropskou unií a se situací, která je dneska v Evropě, trochu ve světě, hlavně v Evropě. A na spoustu těch otázek tam je odpověď. To je asi tak na tři strany ta jeho závěť, kde přesně říká, co je potřeba, aby se Němci prostě, aby se osvobodili od následku války, aby je dovedli uznat, aby se jim poklonili, protože jim přinesou v budoucnu to, to, to. A teď to tam jmenuje. Naprosto přesně. A pořád ještě kmenovými základy německé zahraniční politiky dneska. Je drank na kosten a lévě srámu. A v tom lévě srámu a drank na kosten jsme i my s těma nízkýma mzdami. Protože aby Němci měli hodně, my musíme mít málo. Ten pytel peněz je jenom jeden. Já bych doplnila k té produktivitě. Mě to taky dráždí, když se často říká, je taková ta oblíbená, neoliberální jako mantra, nebo jak to mám říct, že prostě máme nízké mzdy, protože máme nižší produktivitu, jo? No. Ta otázka je, jak tu produktivitu počítat prostě. Jako jak se počítá produktivita? Produktivita je prostě, že máte produkt a dělíte to člověku hodinama. Že klíčová otázka je, jak oceňujete ten produkt. A jestliže nemáte pod kontrolou finální cenu, nemáte náhodou ten produkt moc nic neocenit, aby vám potom vyšla ta produktivita práce nízko? Nebude to náhodou ono? Náhodou říká, že jo. To neznamená, že nemáte jako rezervy, jo, třeba v řízení a podobně. Ale prostě ten pás, přece můžete říct jako, jo, tady jsme v Čechách, tak ten pás na té lince poběží třikrát pomalejš. A jinak samozřejmě, to myslím, že měl jenom František takový hezký obrázek, jak si měl ty státy, který mají ty odlivy, kam patříme my, a pak ty, co mají ty přílivy těch zisků, což je Německo, ale jiný, je tam Švédsko, Rakousko, a nevím, že a nevím, všechno ještě další. A ty samozřejmě prostě, jako, je to pořád samozřejmě nějaká mocenská jako hra, jo. Ty mě vadí, když prostě Evropská unie, nebo obecně, když se prostě na kategorie díváte jako takovým tím idealistickým pohledem a nevidíte, že prostě Evropská unie je, jako je prostě organizace moci. Prostě hlavní vztah je moc
a ne prostě jako nějaký hodnoty, ať už teda s malým E nebo s velkým, nedej bože, jo, prostě, jo, to je otázka prostě moci a před tohletím způsobem, když se ta moc potom odráží samozřejmě i v té ekonomice. A jako to, že Německo prostě dosahuje toho, čeho nedosáhlo dvěma světovýma válkama, tak to je taky jasný, já jsem to i napsala před, kolika lety, třema určitě, jsem napsala článek Evropské Německo, ne, Německá Evropa, asi 2013 jsem to napsala. No a letos Project Syndicate, to je takový jako analytický web mezinárodní, tak vydal sérii článků, které se jmenuje Evropské Německo, ne, Německá Evropa. Takže jako jasně, tohle je téma, který jako rezonuje čím dál víc a naštěstí to čím dál víc lidí uvědomuje. Já bych to trochu doplnil, jak Ilona tady říkala, já jsem si analyzoval v podstatě všechny naše sousedy a porovnával jsem tam minimální mzdu a odčerpávaný kapitál a přepočítávalo se to na počet obyvatel. Německo vlastně je jediná příjmová země, tam měla asi 1 900 000 000 korun jako příjmy a ty ostatní, třeba Polsko má 311 miliard. My jsme měli jako v tomhletom zase na procenta, když se to dá vlastně nejvyšší, i Maďarsko, s kterým teda už nesousedíme, ale přesto jsme ho analyzovali. Všichni v podstatě mají odčerpávaný ten kapitál, třeba Slovensko, tam odchází jenom 40 miliard, a potom přitom je od nás přes asi 350 nebo 360 miliard. A vycházelo to jako i jako z hlediska vložený křivky, vlastně regresní křivky s koeficientem korelace 0,95, že to jako chodí i s tou minimálním mzdou. A prostě vidět, že i v tomhle se dá v těchto exaktních vědách, jako je ekonomie, někdy najít jako docela těsné závislosti a bohužel ty závislosti nám kradou tu nezávislost. Vy jste se krátce zmínila v té své přednášce, že se na úřadu vlády konečně probudili, všimli se toho odlivu. Já jsem tu zprávu zachytil, vyšla asi tak před 14 dny, krátce potom jsem vás slyšel pořadu, že na rozhlasu dvojice půjdu do minulosti, takže jsem si řekl, musím si to jít poslechnout naživo, velice zajímavý, moc děkuji. Ale proč úřad vlády? Myslíte, že se nějak probudila ta rada vlády pro ten udržitelný rozvoj a že do něčeho vlastně konečně začali něco dělat? Já si myslím, že tam to funguje docela dobře, musím říct. Na té radě, protože ten rozvoj si dělal spousta dobrých materiálů a ten úřad vlády dokonce vypracoval ještě předtím, až před rokem asi, myslím, že už jednu jakoby varující materiál, že ty odlivy jsou abnormální a tentokrát to rozebrali ještě podrobněji s řadou návrhů, takže tam ano, ale já jsem zjistila, že prostě ta vláda jako nefunguje úplně jako celek, to znamená, že třeba něco udělá úřad vlády, ale ta ostatní ministerstva o tom jako vůbec neví, že to vůbec ani, jako jo, že to třeba vůbec jako existuje. No, ta informovanost není úplně ideální. Nicméně, abych se skutečně zastala, že tahle vláda je první, která si uvědomuje, že tenhle model už takhle dál nemůže fungovat, už to tam bylo patrně už v tom roce 2027, jo, ale tak dobře, že to také prostě dál nejde a že je potřeba to změnit. To jako zaplatbámu za to, to je opravdu už jako posun, ale to neznamená, že udělá dost pro to, aby ho změnilo. Jo, to znamená, je to uvědomění, ale není tam ta akce, aspoň zatím ne, a nejsem si jistá, co se dá udělat jako do jednoho roku. Ale jako, už je z čeho vycházet, prostě jsou tam jakoby, je tam spousta návrhů, věci, které nejsou vůbec nerealistický, některé se shodují s tím, co říkám já, takže tam je takový jako docela průnik, což mě samozřejmě těší. A mimochodem, je poznámka právě o tom, že jeden z těch důvodů, proč jsme na tom, jak jsme, je právě to, jak funguje jednotný vnitřní trh Evropské unie. To tam jako je, to znamená, že lidi to opravdu jako vědí, ale to neznamená, že tady prostě bude ta, jak to říká, politická odvaha a schopnost ty věci, které tam jsou navržené, prosadit. Jo? To je potom zase věc jiná.
Bude to znamenat i do křížku s Evropskou unii, pokud se některé ty doporučení rady vlády pro digitální rozvoj budou prosazovat v praxi? Když se teda, některé věci se mohou, ne, za některé věci si můžeme plně sami, to je naše vlastní neschopnost a hloupost. Jo, my z investiční pobídky prostě úplně, jako byste se podporovali domácí, nebo podporovali zahraniční. Takže něco je vlastní hloupost, něco je omezený manévrovací prostor daný Evropskou unii. Jo, prostě ta Čína si může dělat, co chce. Jo, to my jako úplně nemůžeme, my tady máme nějaké limity, které nejsou jako úplně ideální. A samozřejmě potom jsou ty limity úplně toho, jak funguje jednotný vnitřní, a to je politická otázka. Ale v té naštěstí nejsme sami, protože prostě ty ostatní země Vyšegrádu minimálně tohle to cítí taky a samozřejmě jim to nemůže úplně vyhovovat. A někteří třeba už hledají i tomu razantnější řešení, že jo, vyš Maďaři, sektorový daně a některé postupy třeba Viktora Orbána. To znamená, jakoby jo, najdete, ale jsou to pořád spíš ojedinělý iniciativy, ale prostě jakoby jít na dřeň a říct prostě, hlejte, vy tady ty přebytkový státy, vám to prostě vyhovuje tak, jak to je. A na rovinu řečeno, je to prostě novej neoliberalismus, není to nic jiného. Jo, otázka jako, do jaký míry by se jim úplně tohle bylo. Ale říkám, jako, nemusíme nutně jít hned jako do boje s EU, protože ten manévrovací prostor tady je a my dostatečně nevyužíváme ani toho, co můžeme relativně bez problémů. Jestli tím výstupem z toho úřadu vlády, tenhle materiál se nebude dávat vlastně munice pro Chexit? To úplně tak nevypadá. Myslím, že nezdá se mi, že by to tam bylo nějak obsažené. Je tam spousta domácích úkolů, bych tak řekla. Já bych trochu tady to doplnil, my jsme asi před 4 nebo před 5 lety vlastně na Masarykově demokratické akademie, to je vlastně ta organizace, která dneska tu přednášku pořádá, tak jsme založili takový vlastně odborný celek. Já jsem byl koordinátor, byla tam Ilona, profesor Krejčí, byl tady Radim Malenčík. Ten tam byl taky a tady místí Radim Švejda, bylo nás tam asi, byl tam za zdravotnictví Ivan David a Jarda Ungermána. Myslím, že jsme jako začínali jako vypracovávat jako docela dobrou koncepci, ale myslím, že se nám dost tvrdě postavil nějaký Otto Novotný, který dělá stálýho poradce a to nám to jako přesto MDA rozdrobilo, takže teďka všude někdo dělá nějakýho poradce a teď konečně si možná vláda všimla, jestli to tam donesl Janek Šulc, ten byl taky vlastně z toho týmu, ale to je vlastně těžký, že tady se nechce slyšet a jak říkala Ilona, základní problém je, že se tady řeší jenom operativa, nikoli koncepce. Takže další otázka, jestli někdo má. Poslední. Mohla bych se zeptat, co byste udělala, když byste byla premiérkou a měla byste většinu parlamentu? No tak já bych začala realizovat jako tady ten program částečně. Potřebovala bych změnit zákon České národní bance například. Byl teda prvý střed, ale to bych určitě potřebovala. No a potom bych potřebovala založit krajské banky, potřebovala bych obnovit finanční družstva nebo si nějaký malý finanční struktury pro malé a střední podnikání, potřebovala bych okamžitě zrušit investiční pobídky a dotace na pracovní místo a všechny tyhle ty další věci, využívat technologické centra pro české ekonomické struktury. Jo, bylo by toho hodně, potřebovala bych zdanit dividendy, zavést povinně dozorčí účast zaměstnanců v dozorčích radách, potřebovala bych dělat legislativu na participaci zaměstnanců, to znamená, aby zaměstnanci mohli přebírat továrny a řídit je a mít na to vliv, což by tlačilo na vyšší mzdy a na udržení hodnoty v republice. A bylo by to docela hodně, no, jako, dovedu si představit, co by se dalo dělat. S tím, že to období teď je dobrý v tom, že skutečně ta doba je jako přelomová, takže se dají navrhovat i věci, které by za běžného provozu byly divný nebo neakceptovatelné. No? Když to teď to spíše je možné. Takže jako nějakou představu bych měla, ale to neznamená, že to je jako situace, která je realistická. Jo? Bych říkal, že rozhodně není, ale jako spousta těch kroků je víceméně tak nějak trošku promyšlená.
Další. Můžu ještě? Říkali jsme... No, promiň. Ale, jako by se nikdo neptá, nebo... No, zrovna prostě. Se, jak chcete ptát vás, co můžete dělat dva. Jo, já si myslím, že vy jste jako premiérka z toho, co jste říkal, neudělala docela nic, jo? Protože, podívejte, pokud všechny strany, od levicových krom komunistů až po pravicových, přijali tézi, že tento společenský řád je nejideálnější, je nejsvatější a lepší, o nic není, pak se nedá nic dělat. To je jedna věc. A druhá věc je Evropská unie. Podívejte, my například víme, nebo a ví to radní předškolství, krajští a pracovníci ve školství, že největším problémem školství nejsou ty blafy, platy, inkluze a podobně. Největším problémem, co zlikvidovalo školství a likviduje je, je státní příspěvek na vzdělání pro privátní a církevní školy. Ten tam nemá co dělat, protože privátní a církevní škola, hlavně privát, je normální podnikatelský projekt, který byl vytvořený jako u všeho za účelem zisku. A má tam jenom doplněk, že jsou tam nějací učitelé, nějací žáci. Vedlo to k takový enormní síti škol vytvoření, že to zbláznění. Učí se blbiny, ty ničemu, jo? Vytváří se studijní programy, které pastere cobů, jo? A podobný blbiny se tomu říkalo za minulého režimu. A přesto, že ten náš předseda, jsme s ním o tom mluvili, s premiérem, nejde. Evropská unie nesouhlasí, nepovolí. Protože se někdo ptá. Když to tam vrátí, když tak. No už dost, už to budu. Víte, ono, někdo říká, že to nejde, jako neznamená, že to nejde, jako jo. Jako upřímně řečeno, jsou lidé, kteří jsou schopni vydobít, a pak jsou ty, kteří nejsou schopní, ale bez mu zbavilo, ono to nejde, jako jo. Za prvé, nevím, jestli by to řekli třeba Jorpánovi, že něco nejde. To za prvé. A za druhé, to, že já si nemyslím, že oni mají nějaký ideály ohledně jako systému, jo, to vůbec ne, že na něco přísahali. To bych neviděla, že ten manévrovací prostor je takovým způsobem omezený, to si myslím, že není. Za prvé ty lidi většinou poslání se přísahají, protože jim prostě o to, aby se udrželi nějakou cenu. A ta představa, jako, že mají nějaký takovýhle jako nějaký ideály, to si myslím, že ne. Takže, a v podstatě kroku je něco, co se děje i v našem okolí, takže to zase úplně jako nevybočuje. Jo, tohle je skutečně spíš otázka nějaký strategický práce, dlouhodobý strategický práce a je to otázka méně zbabilosti, jo? To masarykovský nebát se a nekrást. Ale ta představa, že to jako není možný, to teda bych si dovolila jako nesouhlasit. Jo? Ta doba je právě výhodná v tom, že můžete dělat i nestandardní politiku, protože a to nám nahrává, tu nestandardní politiku dělají a budou dělat i velmoce. Jako my se u toho naprosto ztratíme. Jo? To znamená, my si jednoznačně dostáváme na trajektorii, která je jako mimo, to neznamená, že je dobře, jako jo. Ale prostě je mimo nějaký běžný rámec a my jsme tyhle ty právě potom měli využít. To znamená, jako představa, že bych jako, ne, já, prostě, že by se obecně nedalo nic dělat s tím nesouhlasím. To je přesně to, co používají právě ty elity. Ono to nejde, ono se nedá, ono nám to Brusel nepovolí. Jako jo. To je něco, co jako bych opravdu moc jako neakceptovala. Konečně další Karel, už jsem tě chtěl vyvolat. Tak jak v současné době ovlivňuje společnost čtvrtá fáze průmyslové revoluce, a jak si myslíte, že ji bude ovlivňovat? A poslední vlastně otázka, když ty šance, říkáte, do roku 2025, jestli tu čtvrtou fázi průmyslové revoluce, je to jedna z šancí, jak změnit tu společnost a změnit tu prostředí? Tak já... Tohle jsem se přesně chtěl zeptat. To je fakt složitá otázka. Protože k těm všem krizím přichází ještě to, že nebude člověk třeba ve výrobě a přitom je třeba ve spotřebě. Tak, jo, tím já se zabývám v tom mý druhý knížce, já to mám podrobně v přelomu a musím říct, že když mi ten přelom vlastně vyšel, tak všichni říkali, jako, že panikařím a že, jako, že to jako daleko a ludité, že mě vytahovali a tak dále. A když se vlastně podíváte na poslední rok, tak zjistíte, že téma automatizace byl celý javos,
že jako vychází pomalu jedna studie týdně a vlastně všichni říkají jedno. Automatizace probíhá podstatně rychleji, než jsme čekali, ta dynamika je obrovská a vlastně se ty studie jenom liší v tom, kolik pracovních míst bude zanikat ve vyspělém světě, jestli 60-80% a zdaleka nejenom průmysl, jak se říká. Protože ta dynamika je velká. Já jsem musím řečit, tady v tom jsem ráda, že to neřešíme my, tohle budou muset řešit všechny vyspělé země, nějak všechny. A ty návrhy jsou velmi různý, v Davosu byl nepodmíněný základní příjem, což není úplně teda můj šál čaje, ale proč ne. Profesor Friedman z Harvardu, ten jde právě v té participaci, ten prostě říká, zaměstnanci musí, potom ještě nějaký jsou, zaměstnanci musí vlastně tu firmu a ten výstup, ten si budou rozdělovat mezi sebou. Jo? Tam jde prostě o to, aby ty zisky, jako to je dneska, se neakumulovaly v rukou několika málo lidí. Pokud by tomu tak bylo, tak vlastně tady máme nový neofeudalismus, jo? Teď jsou vlastní roboty, budou vlastnit všechno. A to by bylo spíš jako prostředí pro nějakou revoluci samozřejmě, protože to by jako těžko bylo snesitelné. Takže on tom jako prevenci právě říká, je potřeba prostě, aby zaměstnanci ovlivňovali nebo ideálně prostě vlastnili tu firmu a ten výstup se tam potom rozděloval. To znamená, nemohl se koncentrovat pro nějakého vlastníka robotu a podobně. To je Harvard, jo, to prostě má skoro žádný revolucionář, ten normálně jako ekonom. Takže ty návrhy, jako jich hrozně moc. A já možná překvapím jedním z nich, já si myslím, že v žádném případě bychom se tomu neměli bránit a úplně nejhorší, co bychom mohli udělat je říct si, my to oddálíme, to šlo toho průmyslovou revoluci, my budeme tak pracovat za tak levno, že se nevyplatí ty stroje nasazovat. To je největší blbost, kterou můžeme udělat. Jo. To pro mě to je nesmysl, je to neudržitelný, my naopak bychom měli využít tuhletu, když to samozřejmě je i rozvoj, je to i šance, využít to a skočit, protože nám to bude umožňovat trošku jakoby zmenšit to naše zpoždění, ale samozřejmě to budeme muset řešit podobně jako všechny vyspělé země, to je prostě zásadní kvalitativní změna, takže ty návrhy je hrozně moc, snížení pracovní doby, nějaký nepodmíněný základní příjem, nebo přesun lidí do sociálních služeb, kde ten člověk přece jenom jako tam ještě samozřejmě jako je potřeba, nebo individualizace potřeb, to potřebuje 3D tiskárna, to znamená jo, prostě individuální věci na míru, ne, to je prostě jedno saka se vyrobí jako 20 milionů kusů pro celou planetu, protože těch národů je hrozně moc a teď si to bude tak nějak sedat a bude se tak nějak hledat ten model, ale tohle to budou muset vyřečit všechny vyspělé země. Vemte si třeba Trumpa, jo. Trump si na tom postavil z velké části úspěšnou kampaň, když vlastně řekl, že ta pracovní místa, hlavně teda z pracovatelského průmyslu, vrátí do Spojených států. Já mu rozumím, jo, já jsem viděla fotky z Detroitu, jak to tam vypadá, já mu naprosto rozumím, jo. Problém je v tom, že prostě on hovoří, jako kdyby byl rok 1980, a on není. On se vrátí včas, a on nejde. Prostě už dneska se americké firmy vracejí do USA, z Kambodže, Laosu, ale jako ne kvůli Trumpovi, ani kvůli patriotismu, přichází na plně automatizovanou výrobu. S tím ani Trump, nikdo s tím nic neudělá prostě. Nelze otočit kolem času zpět. Prostě musíme se zbavit ty obsese, že jako každý z nás musí pracovat, dokud nepadne a musíme řešit jiný ekonomický úkoly. Jak zaprvé, jak rozumně využít volný čas? Smysluplně, to si už kladl v Keynes tuhle otázku ve 30. letech. A hlavně, jak spravedlivě a udržitelně rozdělovat ten výstup, co nám ta automatizace přinese. To bude klíčová otázka dalších politických bojů. Ale říkám, nejsme v tom sami, tohle řeší všichni. Jako prevenci bych doporučovala v žádném případě nejít cestou levného pobízení do nového, ale naopak to přijmout ty moderní technologie, přijmout to prostě, jako stejně z tomu nevyhneme. Prostě když to uděláme včas, může nám to maximálně pomoct. A co nejvíc prosazovat tu zaměstnaneckou participaci, aby nám tady prostě nevznikaly ty ostrůvky jako někoho, kdo vlastní všechny roboty. Ale to samozřejmě ta participace, prostě účast na řízení, vedení a rozdělování zisku má jako spoustu dalších pozitivních dopadů. Firmy, které takhle fungují, jsou inovativnější, mají větší rovnost, držej si tu kupní sílu doma, má to opravdu spoustu dobrých stránek. My jsme tohle to zanedbali, ale tady byly návrhy tohohle typu. V 90. letech o tom hodně hovořil profesor Zelený, o týhletom typu, samozřejmě tenkrát se to slovo Klaus, jo?
A i současný prezident hodně často hovořil o americkém systému ESOP, což je vlastně jakoby zaměstnanecký akcionářství tohohle typu. Jo. To znamená zase, inspirace v zahraničí je dost. Hele, když to zavádí už ty konzervativci, jako jo, tak asi to budou mít nějaký důvod. Na to je voláš. První, já nevím, to znamená se cukru. Sice to radí Karel, ale... Já jsem se chtěl zeptat, vyslechli jsme si, kam jsme došli, možná i směr, kterým se vydat, a ještě tady neúplně zaznělo, s kým, protože současný politicky, nechci říct elity, ale subjekty, tak dělají všechno proti tomu, co jsi tady řekla, včetně mimo ty ekonomické věci, taky třeba zhoršený zákoník práce. Se tady bavíme, nebo ty tady říkáš o tom, co by bylo potřeba větší možná rozhodování zaměstnanců o spoustě věce. A současné politické strany tak dělají všechno pro to, jak ten zákoník práce zhoršit, a nebo v lepším případě není dobrá vůle ho zlepšit ve prospěch zaměstnanců. Takže ta otázka je s kým. Tak, tady tím malinko možná opravím, já jsem dneska byla na té konferenci a byla tam paní ministrině Maxová Tominová. A ta participace zaměstnanců je agenda, kterou teď dostalo právě její ministerstvo, MPSV a MPO. Jestli to dotáhlo, ti nedokážu říct, ale je to už na této úrovni, takže bod k tomu, ale já vím, jak to tam funguje dlouho a to, ale jako úplně to jako neblokují minimálně, jo? Zdají se tomu být, řekněme, relativně nakloněný. Ale samozřejmě ta otázka s kým jako je docela klíčová, protože, a to teda řeší všude, jo, víceméně, to nejsme zase jenom my. Víte, když se hovoří o krizi západu, tak se často říká demografie, jako že vymíráme a tak dále, ale ona ta krize má ještě jiný symptomy. Krize západu je prostě v tom, že máte celkově nekvalitní elity. To neznamená, že nemáte kvalitní lidi, ale vy nemáte mechanismus, jak ty kvalitní lidi dostat nahoru. Jo. A on je spousta. Já jak takhle jezdím po republice, si troufnu říct, že prostě počínajíc jako Strakonicema a končí Třebíčí, já nevím, či všim jako dalším prostě, tak v těch místech je spousta jako fakt dobrých lidí, ať to jsou místní politici, ředitelé tepláren, ředitelé škol, prostě všechno možný. Jo, ale prostě není tam ten průchozí systém, jak je dostat nahoru. Ale to je prostě otázka za prvé, působení na té lokální úrovni. Tam se dá spousta věcí udělat. A za druhé samozřejmě i tlaku na ty politické strany. Jako jo, to. Ale tyhle ty struktury, jako já osobně si myslím, že ono teď budeme zažívat jako obrovské změny je ve struktuře politické, už je zažíváme de facto. To znamená, že spousta těch subjektů se buď změní, anebo prostě zmizí v propadešti dějin a budou vznikat nový. Takže ona ta dynamika je obrovská i tady. Když si vezmete, že celý dekády, to v řadě zemí to prostě bylo konzervativci, socialisti, socialisti, konzervativci. Podívejte se dneska do Španělska, podívejte se do Rakouska. Tohle to se všechno úplně začíná otřásat, protože já si myslím, že se tohoto nevyhne, protože se to nevyhýbá ani nám, jo. Ale opravdu je dobrý začít i na té lokální úrovni prostě přemýšlet, buď já jsem sám ten schopný člověk, kým se obklopím, co se pokusím udělat, anebo to je to, co my úplně neumíme, zamyslet se nad tím, jak tomu schopnému člověku v tom daném místě pomoct. Víte, jako já znám spoustu těch lidí, kteří prostě jako vyhoří. Prostě nemůžou. A ono někdy opravdu stačí za nima jít a říct jim, hele, Franto, Pepo, Karle, ty tady děláš jako fakt dobrou práci, můžu ti nějak pomoct? Vypadá to jako úplná pitomost a věřte mi, jako na to fakt není pitomost. Tyhle ty malé věci, tyhle ty jako pitíšíkový, jako je okrašovací spolek v Haličkově Brodě, kde jsem taky byla před asi já nevím, měsícem nebo kdy. Tyhle ty věci mají kolikrát obrovský význam, jenom si když kam jako poznají a najednou zjistí, jo, a on tam, a Honza je fakt dobrý, co kdyby třeba Honza kandidoval do zastupitelstva, jo, prostě tohleto, my tady potřebujeme tenhle ten klas dostat. Tohle, když chybí, tak je strašně ty elity, mají to hrozně ulehčené. Jasně, že mají v rukou řadu mocenských nástrojů, ale já teda vůbec nevidím důvod, proč jim to ulehčovat, když nemusím. Mají média. Já jenom doplňující, paní Marksová je určitě jedna z těch lepších ministrů, na tom se shodneme. Nicméně jednu chybu to má, že začíná slyšet na některé návrhy
necelý rok před volbama, to znamená, z toho se neprosadí vůbec nic a volební potenciál, že by mohli rozhodovat, na toto taky nevypadá, takže jestli to není jenom prostě taková vábnička. A proč to říkám? Protože tři roky poslouchám na různých úrovních od premiéra, že vláda nebude bránit žádným zákonům nebo změnám zákonníku práce, na kterých se odbory dohodnou se zaměstnavateli. To řekl několikrát. Že to nechává na tripartitě. Ano, že to nechává na tripartitě. Samozřejmě to je alibismus, protože domluvit se zaměstnavatelem na čemkoliv, co by ho nějakým způsobem omezil, je nesmysl, jak v těch podnicích, tak samozřejmě na ty celostátní tripartitě. Takže já tady musím trošku... Vy jsi můj poslední řád. Pak je tam vláda dlouhej. Takže ještě někdo... Já ještě třeba k tomu Průmyslu 4.0 jenom krátce, taky Karel Marx kdysi řekl, že se dostane do problému a že ta krize vznikne, že společenský charakter výroby a soukromý vlastnictví výrobních prostředků se dostane do střetu a to myslím, že právě bude ta doba s tím 4.0, že buď budou lidi úplně vyřazený, anebo se ze společenčtí nějakým způsobem. A tě překvapím, Francouzo, nejenom, že to řekl Karel Marx, ale to dneska říkal ten Brit z té firmy, kterou celou vlastní zaměstnanci 15 000 lidí. Jako. Tak Karel Marx to i napsal. Karel Marx to napsal. Já bych tomu jenom chtěl... Takže Karel Šteftl. Já bych se chtěl zeptat o ty Anglii a jak tam ty budou vlastní nebo vlastní ty zaměstnanci ty fabriky. Není to šiková teorie náhodou? Co šik v tom 68? Myslím, že to jsou prvky, asi ano, ale ono je to i starší, dobře na to tam uvolá ještě, ale asi se to bude dobře doplňovat, by řekla to ano. Jo, já si nemyslím, jako já u konzervativců nevidím tu motivaci, že by jim jako šlo toho člověka a tu emancipaci. Oni to prostě berou ryze pragmaticky, prostě je tady Brexit, my se musíme prostě nějak v té mezinárodní konkurenci obstát. Oni si dělali i velké analýzy, to ještě dělal Evropský parlament, to byla docela dobrá věc, tu a tam zejde něco dobrého. A tam vlastně byla velká analýza toho, jak různé typy podniků reagovaly na krizi, že se na 2008-2009. A tam jim vyšlo, že nejlíp z toho vypadly ty podniky, které buď byly družstva, nebo to prostě bylo zřízeno zaměstnanci. To je nejodolnější struktura. Jo, tam prostě není akcionář, ha, akcionářka. Teď mi klesový los okamžitě prodávám, vy si táhněte někam do Bangladeše. Jo. Ty lidi s tou žijou, je to jejich firma, to ta odolnost je obrovská. A tohle jako toho ta Tereza Mayová si uvědomila, to myslím, že říkala i v nějakém projevu. Jo. To znamená, oni vlastně tu ekonomiku chtějí restrukturalizovat trošku tímhletím směrem, k odolnosti a právě prostě i k těm větším inovacím, protože ty firmy jsou většinou poměrně inovativní, hlavně ve smyslu jakoby uspokojování zákazníka, mají prostě jakoby trošku lepší vztahy ke klientům. Takže ono to má jakoby pragmatický, nejenom prostě hodnotový aspekty. Ale to není jenom Británie, jo. Tohle to je jako opravdu trend, který se objevuje třeba ve Spojených státech v poslední době. Je něco jako družstvo nebo prostě trust mezi obcí, soukromou firmou třeba. Jo, že dělají jakoby něco společně, že prostě vytvoří nějaký typ podnikání nebo prostě nějakou jinou aktivitu. Takže jakoby tenhle ten typ nějakých spoluúčasti, participace, spolupráce se objevuje čím dál častěji a je to samozřejmě reakce jako na to ekonomicky, co se děje. To znamená, jako není to čistě hodnotová věc, já s tím taky souhlasím, ale má to i nějaký své pragmatický pozadí, prostě ty firmy tohohle typu prostě víc vydrží a zároveň tolik odpovídá skutečně těm výzvám doby, tak by se dalo říct. Děkuji. No, my jsme chtěli jako kdysi dělat, byl Mezinárodní rok družstev a s Ilonou jsme vlastně chtěli při vládě zase založit ten poradní spolu. A byli jsme tenkrát u místo předsedkyně, tehdy senátu Gajnuškový. A ona tak s náma diskutovala a začala se trochu tak jako klepat, že to vypadá, jako kdyby jsme něco chtěli znárodnit. A já jsem říkal, ne, my chceme zemi zrůstevnit a to s málem odlela. No, ale jsou někde takový příběhy, no, ale pak se samozřejmě z toho nic neuskutečnilo. I ty družstva, to je ta participace, který možná Ilona směřuje, ale to byla jenom poznámka, Pavel Kolášek se hlásí. Jenom se zeptal, že můžete
vás posloucháme, tak u té ekonomiky vadí jedna věc, že je zvláštní to, že jsou takový tábory lidí, kteří vždycky jeden řekne to, druhý řekne něco jiného. Jsou strašně velké rozdíly v těch názorech, jak pokračovat dál. Mě překvapuje to, že po 25 letech zjišťujeme, že družstva byla dobrá věc, to tady přece bylo. Družstevní hospodářství, to tady fungovalo nějakým způsobem. Že se mluvilo v roce 89, že byly taky nějaké zaměstnanecké akcie v těch firmách a tak dál. Pak se teda zvolila kuponová privatizace. Jak to dopadlo? Prostě nikdo za to nese žádnou odpovědnost za ten stav té ekonomiky, jaká tady je. Ale vnímá se, že vám ty krize chybí, nechci vás poučovat, že by tam mělo být také rozepsáno, kdo za to může, konkrétní jména, rozhodnutí, protože to dnes bylo samozřejmě. A to by se týká se tady dostat, kam se chcete dostat. Tenhle požadavek mám docela často, sepište mě. Já tomu rozumím, ale za prvé, je hrozně obtížný dokazovat, co je hloupost a co byl záměr. Ono bylo přítomno bezesporu obojí a u některých lidí tvrdě dominoval záměr, to nepochybuji ani na moment. Za druhé, tak jako spoustu člověk tuší, že? Nebo minimálně ví. Ale problém jako je jako z právního hlediska, jestli se s tím dá něco dělat, tak o tom intenzivně pochybuju. A já prostě nejsem úplně fanda na sestavování seznamů, když tomu rozumím. Já si prostě myslím, že jako nechci nad tím, jako, že by se zavřela voda, ale já bych radši myslela nad tím, co musíme udělat teď a do budoucna, než sestavovat seznam minulosti. To neznamená, že o těch lidech jako minimálně nevím a že kdybych potkala jako Karla Dybu, tak nebudu vidět, s kým mám tu čest, jo. Ale nevím, jako kam mě to posune dál, protože právně tady byla ta amnestie, že je další. Takže jako těžko, tam mám omezený manévrovací prostor. Ještě, já nejsem právník, ale myslím, že tam jako je, jakoby hodně. A když se budu furt nořit do minulosti, tak se nesoustředím na to, co je teď. Já si myslím, že teď potřebujeme napřít veškerý síly na to, co je teď a využít tu poměrně historicky krátkou dobu na to něco změnit. Jo. Jako, já vám rozumím, ale fakticky jako si nedokážu představit, jak by mi to teď jako pomohlo ve smyslu říct, ano, tady je politická odpovědnost, tohle zavřeme a to bude severem majetek, když mám naprosto rozumem. Tahle země nedokáže podat trestní oznámení ani na osobu, jako je Bakalopus. A tady nejde jenom toho Bakalu, prostě o to, co udělal jako s dolama a kolik miliard tam tu vytáh. Tohle je i nějaký prostě jako, jak říkám, morální odsouzení. Mně se strašně líbí, že lidi, ty tady hrajou jako na nějakou vyšší morálku a na nějaké prostě hodnoty pravdy a lásky. Takže jim nevadí, že od tohohle člověka kupují časopis, který on financuje. A ještě jim připadá jako úžasně sexy, že jo, ten respekt. A že jim nevadí chodit do knihovničky Václava Havla. Až to je taky jaký sexy. Takový jako by říkali, no ten Bakala je gauner a takovej náš. No, to je celá otázka morální postoje pro mě prostě, jo. Já to rozumím, ale fakticky bych se spíš zaměřila na tu budoucnost prostě a využít to, co teď je, protože nemáme ze stolik času a byla by fakt škoda pro hospodaře. Tohle jsme nechali říkat jednoho pána, jmenoval se a jmenuje Václav Klaus v roce 1993. Přesně tohle, nic zpátky, teď musíme, teď. A výsledek, o výsledku jste mluvila po těch 25. Když to uděláme znovu a nepomenujeme a nevytáhneme, neřekneme veřejně, že to byl odpr, a nebo prdeč, můžeme si vybrat, tak se nechám nedostaná. Takhle, ty knize to asi není, protože autorka to tam nechtěla dát, ale může to být za čtvrtým díle, že? Jsou tady, je tam ten rozhovor se Stránským, tam je uvedený samozřejmě, jo, kdo to hovoří o těch kuponových privatizaci a tak dále, jako, tohle už jsou věci, o kterých se dneska po těch 25 letech jako hovoří prostě poměrně otevřeně, jo? Ale je otázka, jako do jaké míry se prostě pořád do toho budete chtít jako vracet a zahrabávat, jako můžete samozřejmě, pokud na to najdete nějaké nástroje, ale jako srovnávat tohleto s tím, co říkal Klaus, že nezná čistě
čistý a špinavý peníze, to bych řekla, že je dost jako velký rozdíl. A mě jednak načasování a jinak v tom, co zamýšlíte do té budoucnosti. Jo. To znamená, že vy jako nemůžete nikdy úplně očistit. To jako nejde, nikdy. Když se prostě vrátíte a takhle, a teď si to tady s váma všema jako vyřídím, jo. Tohle jako teď jak z pohádky, takhle prostě jako reálný svět nefunguje. To se mi to bylo hezký, jako jo. Ale prostě takhle reálný svět úplně nejde. To neznamená na to, jako na to rezignovat. To neznamená jako si nedívat na to, jako, jak někteří jako bohatí lidé, kteří dneska si kupují vlastní politické strany a něco všechno, jako přišli penězům. Ale jako věnovat veškeré úsilí tomu, že jako můžu jako dohrabávat, co kde jde, kdo, jo. Jako můžeme tím jako ztratit 10 let, ale jak to bude mít dopad? Musí to jít souběžně. Takže někdo další? Se ještě tady? Jo. Takhle. Marx napsal, že evoluční situace nastává tehdy, když se výrobní vztahy dostanou do rozporu s výrobníma silama. To je právě problém té čtvrté průmyslové revoluce. A já to dám do kontrastu s tím citátem, který jste uvedla svoji přednášku od Jiřího Trašnára. Že když všechno, co k nám dorazí, dorazí pozdě, když už ve světě je dávno potom. Volně parafrázy, no, no. Čili můžeme se těšit na revoluční situaci u nás, nebo jak? No to hodně záleží, takhle, já si myslím, že určité věci nás úplně minou nemohou, mohou taky přijít s tím zpožděním, ale to je věc, kterou můžeme minimálně částečně ovlivnit. To znamená, že tohle, jakoby to zpoždění je kombinace jednak té perifernosti a té závislé pozice, ale je to i otázka nějakých politických rozhodnutí domácích. Není to úplně jako černobílý. Je to kombinace. A my bychom právě to měli využít, protože to promyslou revoluci, aby jsme skočili, aby jsme toho Trašnára narušili. To, co dělá Česká národní banka a politika levné práce, jde přesně opačným směrem. To je snaha to oddálit, aby to k nám přišlo, až už bude všude potom, jak se říká. Jo? Takže ten výběr, jako ten svět není úplně takový jako černobílý. Jo? Jsou tady velmi silný externí vlivy a to, jakým způsobem my je zpracujeme, je skutečně do určitý míry na nás. Není to úplně tak, že nám něco přilítne, oblítne. To znamená, že naším zájmem podle mě je přijmout tuto průmyslovou revoluci, což se mi zdá, že i v řadě materiálů vlády, a zároveň to znamená odmítnout levnou práci, odmítnout podbízení daňový či jakýkoliv jiný. To je to, co dělá Babiš třeba teďko, no? Že zruší daň na dividendy. Jo? To je přesně ta snaha. Levná mzda, levný daně nebo žádný daně. Jo? To je prostě tohle bude střet těch dvou světů, ale to bude do určitý míry jakoby náš interní zápas. O tom si maličko rozhodneme sami. Do určitý míry. Musím se chtěl ještě zeptat, když mluvíte, že teď o té době je taková přelomová doba, hektická, a naznačovala jste, že vidíte kolem toho roku 2024 nějaké ustálení. Tak jak to vy vidíte jako scénáře východiska tady z této doby, tedy jaké ty zasadní, jak vidíte ty alternativy? Jo, já to nebudu odpovídat na celý, protože to je jako hodně složitá otázka. Já mám o tom celou tu svoji druhou knížku Přelom, kde mám jednak analýzu toho, co se dělo, děje, a mám tam dva scénáře, samozřejmě jako zase, jo, je to trošku zjednodušený, ale ono udělá ty dva scénáře, to je docela těžký. Vlastně mám scénář, řekněme, dystopie, utopie, musím teda konstatovat, že se děje z obojího něco, což mi vlastně ukazuje, že ty dvě věci, že se prostě bojuje. V tuhle chvíli prostě probíhá boj mezi tím černým scénářem a tím, řekněme, no, utopie. Já ho mám nazvaný velká transformace, víceméně podle Polárho. Jo? A objevují se prvky obého. Máme tady na jednu stranu tu participaci a slavnoucí globalizaci a návrat k tomu lokálnímu národnímu z těch pozitivních. A pak se projevou ty negativní trendy, jako je otázka sledování lidí, sledování mailů, větší represe, zákony omezující svobodu, cenzura, že u nás aktuální nové útvary na ministerstvu vnitra. No? Na tyhle ty dvě které bojují mezi sebou.
A ještě bojovat budou nějakou dobu. A to se projevuje jak u nás, tak ve všech těch vyspělých zemích, kdy prostě válčí proti sobě. Jo? Ale podrobnosti vám asi nedám, protože to mám opravdu jako ty svý knížce asi na 100 stránkách, takže tady nejsem schopná shrnout. Ale v tom přelomu ty scénáře mám vypracovaný oba dva. A troufnu si říct, že když se na to podíváte, tak opravdu zjistíte, že ty jednotlivé body se naplňují a že skutečně jakoby teď ty síly ty to jde takhle proti sobě. Ale jdeme jak ty prvky špatný, tak naštěstí i ty pozitivnější. Já jsem chtěl jen navázat na to, co řekl pan Prokeš, ohledně, protože jsem četl tu knížku Druhý věk sovětů, velmi zajímavá knížka vedou ekonomu, a tam se mimo jiné řešila vlastně ta uvolněná lidská síla díky robotizaci, co vlastně by dělo své dělo dál. Vy jste se zmínil o Friedmanovi a o tom garantovaném přímo, ale Friedman má i další tezi, a to je ta záporná daň z příjmu. Ne. Záporná daň z příjmu to je, když člověk nedosahuje určité výše příjmu a vlastně dostává... Já jsem nemyslela Friedmana, já jsem myslela profesora Friedmana z Harvardu, to je jiný. Nemyslela jsem Miltona. Nepodmíněný základní příjem je možná ještě starší idea, ale jistě, jako těch konceptů je se různě moc. Teď se toho rojí hodně, protože se ukazuje, že to není jako otázka čistě akademicko-teoretická, ale že to prostě je brzy otázka praktická. U toho nepodmíněného základního příjmu je jeden základní problém, my nevíme, co to s lidmi udělá. Já jsem měl na věci zápornou daň z příjmu. Jo. To znamená, samozřejmě garantovaný příjem, to tady je celkem hodně diskutovaný, ale s tímhle tím pojmem jsem se setkal vlastně poprvé. No, to ta záporná daň, to mi otázka samozřejmě, jakým způsobem, jakých intervalech, abyste s toho třeba mohli žít, jo, to je... Říkám, že záporná daň v příjmu se možná hodí spíš, když máte sektor pracující chudoby, nebo něco takového. Ano. Což bych neviděla v této budoucnosti. Tím to právě souviselo. Jako vím, co myslíte, ale neviděla bych to jako dobrý řešení teda. My už dneska, vlastně, když se podíváte na Spojené státy, ty jsou většinou předvoj v řadě trendů, tak tam ten sektor pracující chudoby je obrovský. A mimo jiné je to vyjádřeno vlastně tím, že 45 milionů Američanů je závislých na potravinových poukázkách. 45 milionů Američanů, a tam jako není žádný, že tady sociální systém, dostává tzv. Food stamps, jo, potravinové dávky. To znamená, a většina lidí pracuje, pozor, většina z nich má práci a vydělávají tak málo, že dostávají jako bračenky de facto. Jo, to znamená, že vlastně ty levné pracovní místa potom dotuje stát tímhle tím způsobem. Jo. To bych to neviděla, teda jako důstojné řešení 20. století. Prostě práce by měla být něco, z čeho se uživím, a ne něco, co mě uvrhne do existenční bídy. To je prostě jako absurdum samo o sobě. Jinak já jsem slyšel, že těch Američanů je 78 milionů, nebo jsem to četl. 45, myslím. Ale 2 milionů dětí. Těch, co pobírá poukázky, těch, co je v chudobě, bude asi víc, jako jo, pobírá třeba i na rodinu. Dobrý. Tak budeme se ještě věnovat knize, nebo chcete už? Tak ono, že otázky se taky jako rozpozávají. Prosím, tam. Četl jsem článek z vaší knihy, ale asi si je přečtu. Ale napadlo mě, jestli jakoby nastartování těch pozitivních změn nemůže třeba zmařit vývoj státního dluhu. Nebo jak to vidíte? Jo, já se taky věnuju tý druhý knížce obecně. No, já si myslím, že ani nemusí. Jako může, pokud berete státní dluh jako problém, a necháte se jim omezovat v investicích státu, tak samozřejmě může. Pak jsou země, které se tím nechávají omezovat a asi jich bude přibývat. Já budu jmenovat Japonsko, to je skvělá ekonomika. Japonsko nám dlouhodobě monetizuje svůj dluh, to znamená, že centrální banka kupuje japonské cenné papíry, nemá to žádný inflační dopady, nic takového a vlastně tím způsobem ten dluh vlastně škrtá nebo vlastně částečně ruší. Evropská centrální banka dělá mačku něco podobného, akorát to dělá u zemí, kteří to nepotřebují, a dělá to u těch, kteří to potřebují. Ale jo, takže upřímně řečeno, ten státní dluh se může kdykoliv jako zrušit tímhle tím způsobem. No, dokud ta země má měnovou suverenitu, to znamená, kontroluje svoji vlastní měnu a vy dlužíte v domácí měně, ne zahraničí, tak prostě to je jako vždycky řešitelné. No, se to nechce moc poslouchat, ale je to tak, jo. To znamená, že to se
správně, že to není snadno. A jinak samozřejmě, pokud byste to chtěl klasicky jako představit, že by se mohl splácet, tak to vás zklamu, protože ty dluhy jsou samozřejmě splatitelný. A ten systém funguje tak, že aspoň teda u státu, kdy se platí úroky, a když jakoby vyprší platnost těch obligací dluhopisů, tak se vydají další, se říká rollover. No. Znamená, celý ten systém to takhle před sebou valí a celý ten náš systém, to znamená celý neoliberální kapitalismus je založen na tom, že máte dluhy. Jako, mě vždycky strašně baví takový ty pravicoví politici, co chtějí jako zrušit dluhy. Co říkám, no vydá, tak zkrátce na cesta ke kolapsu systému je nalezená, že kdyby to udělali, tak ten systém samozřejmě se úplně zhroutí. Jo? Říkám, no tak, necháme pravici, aby si zničili kapitalismus sama, proč ne? Jako. Ten systém je založen na zadlužování. Velmi, jo? A ten problém spočívá v tom, že ten dluh už nemá ty stimulační efekty, co měl v 60. letech, to se i počítá, a to máme celou řadu studií. Znamená, ten dluh nemá, jo, nepřispívá tak mohutně k růstu HDP, jako přispíval dřív, a tím pádem vlastně to dluhové břemeno je rozšířené nejenom mezi státy, většina zemí zaznamenává velké dluhy třeba domácností a podobně. Jo, se prostě valí před sebou, ale ta představa, že to jako jednoho nesplatí na zvaně, je samozřejmě jako naprosto jo. Takže záleží to hodně na vašem přístupu. Prostě jsou země, které mají ortodoxní vnímání ekonomiky a ty potom samozřejmě si tím nechávají omezovat. A pak jsou ty jako Japonsko, které našlou a prostě si provádí svoji politiku, nebo to Čína, a podivu jim to vychází docela, nechci si dobře, ale prostě nenechá si tím omezovat a prostě hledají nějaké jiné možnosti. Tak jo, ještě někdo? A se zeptám, jak dlouho myslí, že bude dolar jako dominantní rezervní měna a jestli ten jeho případný ústup bude teda mírovou cestou? Dolar bude dominantní internacionální měna, dokud za A, no, pokud se nezhroutí finanční trhy celkově, což se jistě může stát, a za B, dokud se nezhroutí finanční trhy, tak pokud nebude ryba. Pokud tady nebude nějaká náhrada, která bude schopná obstarávat to, co ten dolar dneska dělá. Tento rival prozatím neexistuje. Máme tady několik možností, ale zatím nejsou sami o sobě příliš rozvinutý. Jinak samozřejmě americký dolar, a já to mám ještě ve své první knížce, rozbor toho, americký dolar je jeden ze základních pilířů americké moci dneska. Respektive ne ten dolar sám o sobě, ale to, že je po něm globální poptávka. To je obrovsky silná stránka Spojených států a to je to, čemu spousta zemí říká unearned privilege, nezasloužené privilegium, to říkají, ale to je opravdu jako jedna z těch dominant, ale máme čím dál víc zemí, které ustupují od toho držení dolaru, že, většinou ta z politických důvodů, třeba Irán, v rámci skupiny BRICS, že, se má obchodovat spíše v čínských juanech a tak dále, ale ten objem toho mezinárodního obchodu je pořád obrovský, a mezinárodních transakcí je pořád obrovský a tam ten dolar jako jednoznačně ještě pořád dominuje. A my si uvědomte, že ta role dolaru je strašně spjatá s finanční systém, to znamená, dokud Spojené státy mají Wall Street, kterou prostě jako kontrolují, ovlivňují finanční toky globálně, no tak samozřejmě ten dolar je s tím jakoby zpět, jo. To je jako srdce a cévy, abych tak řekla. Takže já bych úplně nepatřila těm, kteří očekávají každým dnem jako pár dolarů, spíše prostě postupný odchod ze scény. Prostě my jsme svědkem toho, že Spojené státy jako hegemon postupně odcházejí ze scény. To je ta krize mezinárodního vztahu, je to jeden z projevů té krize mezinárodního vztahu. A to je vždycky velice riskantní situace, protože málo kdy ten hegemon chce odejít jako po dobrý. Většinou nechce samozřejmě a snaží se prostě zadržet země, které považuje za rivaly, což asi bude Rusko a Čína, když ta Rusko ekonomicky určitě ne, no Čína možná, ale jo, prostě nechce odejít a vymýšlí různý psí kusy, jak se prostě v té hegemonické pozici udržet. Je to situace, která je, jak víme z historie, velmi citlivá, bohužel často je velmi spjatá s různými jako válkami, konflikty. Ta hegemon prostě válčí o tu svoji pozici, ne vždycky. Jako samozřejmě prohraje, že ona uvolní cestu dalšímu, ale je lepší, když to nebez toho. Jedno z těch předání moci
bylo po druhé světové válce, kdy vlastně Velká Británie definitivně ustoupila z té role hegemona a převzali Spojené státy, ale to teda šlo hladce. A ještě poslední věc, většinou je tam nějaký časový zpoždění. To znamená, to, že nějaká ekonomika se stane nejsilnější, neznamená, že automaticky se stane hegemonem, nebo že dokonce na to aspiruje být hegemonem. To neznamená, že to každý musí chtít. Jo, ono to taky jako dost velký břemeno a má to svoje velký náklady. Třeba Spojené státy se staly největší světovou ekonomikou už asi v 70. letech 19. století. Ale přesto politicky ještě dlouho dominovala Velká Británie, nebo minimálně rozhodovali tak nějak spolu. A teprve po druhé světové válce nastupuje ta dominance USA, jo. Na tom často bývá jako velký časový zpoždění. A skutečně, že hovoříme třeba o Číně teda, jo. Je otázka, jestli Čína vůbec má ambice ty vůbec světový hegemon. Já se to nikdy nemyslím. Já si myslím, že Čína uvažuje jinak a uvažuje v úplně jiných časových horizontech. Té země prostě jejíž jako kultura sahá několik tisíc let. Ta prostě jako u Číňana jako 10 let není vůbec žádná doba prostě. To oni uvažují v rámci jako 50-100 let, jo. To je uvažování, který jako pro tu západní civilizaci, která jako se dívá, jak jsou čísla kvartálu, jako jo. Ta Čína je někde úplně jinde, takže jako nepospíchala bych úplně s tím dolarem, když prostě bych se připravila na to, že máme postupné odcházení Spojených států, což bezesporu máme, a že to je velmi citlivé období, ve kterém skutečně ta role diplomacie je naprosto klíčová, protože, a už to uvidíme teďko, vy z Sýrie, že jo, je tam velká tendence k proxy válkám, to znamená k válkám zastoupení. Já jenom trochu odbočím, jestli jste náhodou četli knihu Čína náš soused od Helmuta Schmidta, nedávno zemřelého. Tam některé ty otázky okolo Číny jsou a jsou tam i odpovězeny. Třeba Helmut Schmidt definuje velmi jednoduše a krátce, že elity v západní Evropě se dostávají, vlastně vyhrávají nejhorší z nejhorších a v Číně díky teda komunistické straně, která přestože on to vidí jako tak, jak to vidí, vlastně přebírají jako tu úlohu kdysi historickou, jak říkala Ilona, že tam ten vývoj jde systémem mandarínů, že se občas výchovou elita, že se stává, že se tam občas někdo špatný dostane, ale že v Číně většinou vyhrávají nejlepší z nejlepších, na rozdíl teda od té západní Evropy. V podstatě, když se koukneme na ty naše západní kultury, kdo je teďka nějaký jasný politický lídr a jasný vůdce, já tam teda skoro žádnýho nevidím. Čína má teda kolektivní vedení, no, tam je to zase trochu jinak. Bych ještě řekl tady u těch Amerik, jste řekla krásně, řekla jste tu první hlavní a zásadní věc ústupu Spojených států ze světové scény. To nezačalo ekonomikou, nebo nic, s tím vůbec nic souvisí. Ale souvisí to s tím, že Rusko, když se rozpadl Sovětský svaz, byla tragédie v tom největší, že 50% zbrojní výroby, včetně vývojových prací, bylo mimo území Ruské federace. To se Putinovi povedlo už vyřešit. Povedlo se mu vyřešit teď 30% s Ukrajinou, už je nepotřebuje. A jasně řekla dá na vědomí Spojeným státům, a mluvil o tom i Trump, nesmí si myslet, že kdyby došlo, nedej Bože, k válce světové, že jako to bylo dosud, území Spojených států se válka nedotkne. Dotkne. A říká Trump, že jeho 150 generálů a admirálů, kteří ho podporují, mu tohle potvrdili. A teď co s tím, jak to prezentovat s matričkou Američanů. A pomaly začíná. A ta přesila roste ze strany Ruska Číny, ne po rocích, denně, den ode dne sílí ta vojenská schopnost. A teď si představte, jak vám to rovná charakter, když vám někdo řekne, hele, ono to sem přiletí a město s 10 milionama obyvatel zmizí. Když se nebudeš chovat sluší. A ono, nikdy to tam nebylo. Ale tohle má pro svět a pro mír ten největší vliv, jaký může být. Protože jak víte, jako ekonomka, americký systém ekonomický je založený na zbrojení, na největším zbrojním rozpočtu
A vyrábíte-li zbraně a chcete je prodat, musíte je vyzkoušet, musíte je předvést. A proto se pořád válčí. A najednou tu vyskočí někdo jiný, kdo vám řekne, ty vaše nejlepší zbraně vás nezachrání. Budete frontou. A to teda rovná charakter všem. A to je ta jedna z největších změn, která ovlivňuje i ekonomii. A podstatný způsob. I ekonomii. Protože najednou si Američané říkají, jak to, že my máme šestkrát větší rozpočet než Rusko a oni stačí, máme rozpočet větší jak celý svět. A oni jsou schopni nás ohrozit, napadnout, zničit. Jak to, co s tím? A to je, víte, on strach je úžasný, v lečenci je strach úžasný motivační činitel. A čím víc tady toho strachu bude na té straně, zaoceánské, tím nám všem bude líp ekonomický, politický. Pozdrav pánu, že to ten zem neroste. Ale my se strachujeme, jako vědomí si řekněme nějaké rostoucí vojenské parity, a nezapomínejte ale na to, že Spojené státy mají základny skutečně po celém světě, když to Rusko má asi jedno několik. No, takže ta disproporce tam pořád poměrně jako velká je, ale je pravda, že je menší, ale v těch nákladech ta americká dominance je skutečně drtivá. Což neznamená, že je efektivní. Dobrý, tak prosím, asi. Ještě, Míšo, nechcete nás pozvat na konferenci o islámu zítra v Brně? No, zítra do Brna. Hotelu, kde konference mezinárodní inkluze jako vstupní brána islámu, se to jmenuje. Bude tam taky pan Pavel Fendek, jestli ho znáte, z Bratislavy. Nějaké další lidé. Když tak tady pro třebičáky, kdo by chtěl, tak je to zítra od půl. No to je aktuální témata, prostě současnou. Jinak možná, když jsme se takhle sešli a začínáme trochu aktivizovat svoji činnost. Jednak ve větším jsme měli minulý rok seminář Budoucnost a jak se k ní dopracovat. To bylo v Jihlavě, některý z vás jste tam byli, jen tady kolegu Denmarka. To byla poměrně silně obsazená konference v Dělnickém domě. Byli tady, vlastně byli tam i Švejdové. A někdo, letos je to teda 8. dubna, zase v podstatě zhruba to téma budoucnost a jak se k ní dopracovat je takový věčný, protože budoucnost většinou nás zajímá možná víc než ta minulost, když to nezná minulost, musí si tu budoucnost opakovat. A pak teda ještě možná na tu kontinuitu těch přednášek, kde bychom se třeba mohli pozvat ještě třeba buď Jardu Umbermana, nebo Oskara Krejčího, nebo někoho vlastně z těch současných možná kritiků a možná i lidí, kteří některé věci chápou komplexně. Můžeme začít nějaký té série těch přednášek, pokud byste teda chtěli. Já se teďka trochu i stabilizuju a možná dáváme dohromady i tým, který by to realizoval, takže to pro tu budoucnost a nevím, máte ještě někde nějaké otázky, když tak, kdo byste chtěl spolupracovat třeba s Masarykovou demokratickou akademií nebo celkově s námi, tak řada z vás tady je, který tak činí. Nebo je tady ještě zástupce tisku, nedám mu poslední otázku. Jsme vyčerpaní všichni, takže já bych možná uzavřela. Za prvé chtěl poděkovat jako Iloně, že jsem vážila cestu a úplně ve stejné kategorii chci poděkovat i vám, že jste nějakým způsobem si našli tu informaci, některý vlastně jste ji dostali přímo, některý zprostředkovaně. A jsem rád jako a děkuju všem, co nám s tímto pomohli a jsem rád, že jsme se tady tak sešli. Myslím, že přednáška, jak říká zástupce tisku, byla skoro vyčerpávající, ale ne v tom špatném slova smyslu, ale že jsme se možná dozvěděli i něco, co jsme nevěděli. Takže jenom děkuji.